přátelé. Dneska bych vám chtěl představit moji kamarádku Vlaďku Šulekovou. A... Dobrý den. Ahoj Vlaďko. Ahoj. A dnešní video bude více obsáhlé. Budeme totiž se bavit o jednom lidském životě, tedy o životě Vlaďky, o tom, co se může stát v naší zemi, v České republice. Budeme se bavit o tom, jakým způsobem u nás fungují jisté instituce. Vlaďko, o tobě vím, že jsi rozená Plzeňačka, že jsi vystudovala teda obchodní školu. Vím o tobě, že jsi teda celý život pohybovala v umělecké branži. To je taky pravda. A vím o řadě tvých problémů, které se odvíjí z jistého takového bodu smutného, což byla nemoc tvé maminky. Já bych byl hrozně rád, abys řekla vlastně ve zkratce nejdřív nějaký ten svůj začátek toho svého života, kdy jsi byla takzvaně ta mladá poc. No, tak začalo to tím, že vlastně jsem vyhrála Miss Kozenska a pak jsem měla nějaké nabídky, módní přehlídky, reklamy. Pak mi volali na casting, kde jsem vyhrála casting pro Jiřího Korna, takže pro mě to byla hrozná poklona, protože najednou 19letá holka ještě v uvozovkách jsem začala dělat pro Jirku, který pro mě byl někdo hrozně velký a nedostupný. Byl velice příjemný, hrozně ráda jsem pro něj pracovala, naučil mi spoustu věcí. No a potom teda, tak jsem začala odstěla do Itálie, kde jsem začala moji kariéru. Já se tě zeptám, Jiří Korn je určitě veliká osobnost, spousta lidí ho má rádo. Proč ukončila spolupráce s Jiřím Kornem? Nebyl tam nějaký důvod, já jsem chtěla pokračovat dál v modelingu a začala jsem teda natáčet reklamy. Bylo to rakousko-německá firma, kde jsem dělala reklamy na oděvy. Lítali jsme často na Kanárské ostrovy. A potom jsem skončila na přehlídce v Itálii, kde jsem už zůstala. Jo, takže do Itálie tě dovedla práce. Ano. Tak jsem se zamilovala, takže slovo dalo slovo a už tam člověk zůstane. Že bych chtěla říct zahraničí, já jsem vždycky chtěla žít v České republice, ale když se člověk zamiluje, tak ho to odvede úplně někam jinam. Takže jsem zůstala žít tam. Hodně jsem pracovala, nevěnovala jsem se teda jenom modelingu, protože já jsem dělala i management, dělala jsem spoustu věcí, měla jsem vlastní obchod, dělali jsme distribuci oděvu, dělala jsem hodně věcí a hlavně mě bavilo hrozně cestovat a pomáhat mi rodině, celý život jsem jim podporovala a pomáhala. Bylo to až do té doby, když mě onemocněla moje mamina, kdy jsem byla nucená se vrátit do České republiky, protože my jako rodina jsme vždycky... Co se stalo mamince? My jsme byli hrozně jako rodina, jsme žili pohromadě. Mamině se stalo to, že měla už jí domů, najednou upadla a lékaři mi řekli, že nevím, jestli to přežije, že maminka má břišní kýlu a že je tak těžce nemocná, že prakticky se bojí, že operaci by nepřežila. Takže jsem byla nucená v České republice zůstat 4 měsíce a po 4 měsících moje mamina, když byla 40 kilo, mi řekla, že podepíše revers, že chce se mnou do Itálie. Ale moje mamina nebyla schopná ani si sednout, byla tak zesáblá. No, ten revers určitě nepodepsala jenom tak z ničeho nic. Ano, tomu nějak musela dospět, ne? Ne, podepsala. Nelíbila se péče, nebo co k tomu vedlo maminku? To nemůžu říct, ale mamině říkala, že je v kritickém stavu, že pravděpodobně to nepřežije, takže jsme chtěli zkusit tu alternativu. Jo, takhle. Protože víte co, když vám někdo takovou věc řekne, chcete prostě dokud je život je naděje a chcete prostě za každou cenu, aby ta máma žila. Takže jsem si řekla, že si máma má umřít po cestě, nebo v Čechách, nebo v Itálii, chtěla jsem zkusit, aby moje máma žila. Lékaři tak mi říkali, že by to neriskovali ani s doktorama za sanitkou, že moje máma převoz nepřežije. Poslední reklamu jsem natáčela na Mercedes na pohřební vozy, takže jsem i hned volala továrníkovi, zda se něco stane, aby mi poslali zimkovou rakev, aby mi poslali pohřebák, kdyby mamina to nepřežila. Takže ty ses připravila na všechny ty alternativy, ano, na všechny, ale určitě ses asi nechtěla smířit s tím, že by maminka... V žádném případě, moje máma pro mě byla všechno, co jsem měla, já jsem žila pořád pro rodinu. A ještě moje mamina měla kočky, který milovala, takže já jsem milovník sama zvířat, takže jsem zbalila těžce nemocnou mámu.
zbalila jsem jejich kočky, kytky, všechno, co bylo živý, naložila do auta a jeli jsme tu hroznou pout. A co bylo nejhroznější na tom případu, že moje největší strach v životě, to je zmrtvol. Nevím, prostě smrti, bojím se těch věcí, prostě nevím. Je to takový, nikdy jsem se s tím nesetkala jako naživo, takže jsem... To jsem tak ještě neslyšel. Měla jsem strach. Takže celou cestu jsem maminu volala, jestli je v pořádku, moje máma říkala, že jo, že všechno dobrý, pole, že jsem ji převážela, stavili jsme, kde jsme prostě... Jak cesta dlouho trvala do té Itálie? Už je to dlouho, nevím, ale trvala tak asi 10 hodin, si myslím, jeli jsme pomalu, takže asi tak 10 hodin, ale můžu... To si myslím, že je docela rychle teda, za 10 hodin zvládnout Českou republiku, Itálie, to si myslím, že je dobrý. Já jsem hrozně ráda řídila, já když jsem si udělala řidičák, tak už po měsíci řidičáku, tak jsem vlastně sama jela do Itálie bez nikoho, takže já hrozně ráda jsem řídila, cestovala. No my jsme dojeli... Jaký město? Modena. Dobře, takže přijeli jste do Modeny, tam jste našli nějakou lékařskou péči? Přijeli jsme do Modeny, tam jsme nejdřív vyložili zvířata, protože po tak dlouhé cestě, tak jsem je vyložila doma. A pak jsme jeli hned do nemocnice. V nemocnici se seběhlo hned několik doktorů, sestřičky. A já jsem si připadala jako na jednou hrdina, který vlastně vyhrál ve válce, Jirko. Já jsem přijela, máma byla živá, já jsem dokázala jít dovést živou. Mm-hmm. Chápeš, co to znamenalo? Ale moji mámo... Takže určitě vlítí naděje, že jo? Prostě... Že máma bude žít. Takže vlastně unavená prostě po cestě, ale šťastná, prostě, že ta máma je tady. Tak lékaři vyndali z toho auta, ale ne na lehátku, ale to lehátko bylo na zemi, protože máma, jak prostě se s ní dalo špatně manipulovat, jak byla ležák ty 4 měsíce, zhubla 40 kilo, takže jí dali na lehátko na zem a poté doktoři a sestry tak to lehátko jako... Jasně, přenesli do nemocnice. Tak, omlouvám se za některé české výrazy, jak jsem tady nežila 23 let, tak se dobře neumím vyžadřovat, tak se omlouvám. Takže moje mamina celý rok vlastně byla v té nemocnici, kde ji vlastně operovali. Já jsem za maminou chodila 24 hodin, kdy jsem mohla, to je dobrý na té lékařství. Operace byla jedna nebo několik? Dvě operace byly, ale co je dobrý v tom zdravotnictví v Itálii, že pacientovi člověk může i 24 hodin, což je hrozná podpora u toho pacienta, ten pacient se necítí sám. Prostě protože si myslím, že když je někdo těžce nemocný, že jedna fáze jsou lékaři, co můžou nabídnout doktoři. A samozřejmě podpora rodina je velice důležitá. Pak je tam to tělo a duše, se chce žít. A pak je tam ty blízký, který vám dávají tu lásku a energii pro žít. Takže toho člověka podporovat, aby ten člověk měl chuť bojovat. Takže já jsem kolikrát i v noci přespávala. A to je dobrý, že tomu pacientovi člověk může pomoct, ale vlastně tím pomáhá i tím sestřičkám, protože i ty sestřičky mají mít vlastně práce, protože pomůžete třeba jí přebalit, pomůžete jí dát napít, hlídáte si třeba i něco nevypadne, nějaký přístroj. Takže je to podpora i vlastně pro to lékařství, no, což u nás. Myslím si, že to je velice zajímavý podnět, že by se nad tím mohli někteří interesovaní lidi, že jo, kompetentní, by se nad tím mohli třeba trošičku zamyslet. Myslím si, že by to mělo být možná běžnou praxi a ne to přiřadit do nadstandardní péče, ku příkladu. Pomáhá to hodně. Takže, a hlavně, Jirko, chtěla jsem ti ještě říct, že já jsem s maminou jela i na operační sál, kde sám primář mi dovolil, že tam můžu být. I sama při té operaci? Ne, jenom předtím, ale já jsem jim pomáhala jim normálně zavazovat nohy před tou operací a byla jsem tam až do té doby, co jí uspali. A vlastně ani sestřičkám většinou z druhého oddělení to nedovolují a já jsem si to vyprosila u primáře. A nejhroznější věc, co na tom byla, že když tam přišla lékařka, nevím teďka česky, jak se to jmenuje, která má podávat narkózu, tak nám řekla, že je možný, že mamina tu operaci nepřežije. Když jsme se na sebe obě podívali, do smrti si budu pamatovat její vyděšený oči. A teď jsme nevěděli, co máme dělat, ale nebyla jiná alternativa, jak zachránit mámě život. Museli jsme podstoupit tu operaci. Takže u primáře jsem si vyprosila, že jsem mohla jít na ten operační sál a i bylo dobrý, protože ji operovali běžným způsobem, ale použili tu laparoskopii. A ten primář byl člověk, který se s tím zabýval, i televize tam byla u něj, takže byl to nějaký specialista přes ty laparoskopie, což bylo pro nás plus, protože vlastně byl to velký specialista.
Já při té operaci, bylo to strašné, jak se otevíraly ty operační dveře, já pořád lítala sem a tam. Jak dlouho trvala ta operace? Už se nepamatuju, několik hodin, ale já pořád lítala sem a tam, asi vyvážím mámu a vždycky někoho jiného, až teda maminku vyvezli. Já jsem kolik nocí jsem tam proběhla, dny jsem tam chodila i 3x, 4x denně. Domů jsem se chodila jenom osprchovat. Já jsem měla vlastně 2 koupelny, jednu, v které jsem se koupala, a ta druhá koupelna, ta se navršovala oblečení, protože člověk neměl ani čas prostě nic dělat doma. Já jsem přiběhla, osprchovala jsem, vyvenčila jsem zvířata, dala jsem jim najít a hned jsem zase běžela do nemocnice, abych té mámě byla na blízku. A kde je tvoje práce? Práce zanikla, peníze ubývaly, já jsem veškerý můj život prostě se zainteresovala, protože mám. Takže s tom dobře rozumím, když jsi dovezla maminku domů, tak vlastně tvoje práce byla jenom pouze starost o tvou mámu. Jirko, nejenom ta práce, celkový život byla koncentrace na tu mámu. Mm-hmm. A máma pro nás taky hodně v životě udělala a já jsem prostě jí to chtěla vynáhradit. To chápu a je to nádherný. Myslím si, že to, co jsi udělala, se nedá brát jako naprostá samozřejmost. Protože to je oběť životní a já to chápu tady to město a myslím si, že je to tím, že máš tak obrovský srdce, co jsem tě poznal. Tak to je od mámy, máma nás učila pořád žít pro tu rodinu a hlavně chtěla jsem ji upozornit na to, aby si lidi nemysleli, když tady mluvím o zdravotnictví. Já si myslím, že i v České republice jsou doktoři na úrovni lékaři, jak v té Itálii, ale mluvila jsem o ten pomoc rodiny, aby lidi si to špatně nevysvětlili. A co jsem ještě chtěla říct, že vlastně i na těch odděleních někdy nemají takový čas věnovat jednotlivým pacientovi. A tím, jak tam rodina je tam pořád vlastně, když je jich víc, tak se i střídají, dávají si turnusy. Ale já na to byla sama, takže já někdy jsem jela domů, někdy jsem tam byla, byla jsem hrozně unavená, vyčerpaná, ale pořád jsem to dělala. A já jsem si jednou všimla, že moje... Jak tohle dlouho trvalo? Celý rok. Celý rok. Ale jednou jsem si Jirko všimla, že moje máma má strašnou barvu, byla taková šedá. A já jsem běžela za doktorem a říkám, doktore, prosím vás, mámou se něco děje, dělejte něco. A on mi řekl, byl hrozně teda milej, ale řekl mi, helejte až zítra, zítra uděláme vyšetření. Říkám, helejte, neznám vaši matery, ale znám moji mámu, moje máma mi odchází, dělejte něco. A doktor skutečně zavolal doktory a mojí mámi šlo o život. Jak jí vlastně operoval, jí se rozlila žluč. A kdyby ji neoperovali, tak moje máma byla mrtvá, takže jsem jí podruhý zachránila život. Takže ji hned operovali, lékaři strávili několik hodin. Moje máma byla v hrozném stavu, volala mi znova na operační sál, kde máma jim to nechtěla ani podepsat, protože byla v šoku. Já jsem začala dělat i kvůli mamině krajskou tlumočici v nemocnici, takže já jsem byla při ní pořád, aby jsem prostě měla známý doktory, aby jsem tomu více rozuměla. Zkoumala jsem to prostě na internetu určitý ty nemoci, abych mámě byla na blízku. A i když jsem v životě nechtěla pracovat v nemocnici, protože se bojím lidí, kteří trpí, jsem citlivá, tak jsem i pro tu mámu tam dělala. Kolikrát jsem byla na áru za lidma, nebo jsem pomočila různě blízko u nich. A moje máma skutečně po roce, dovedete si představit rok, když člověk je ležák a po roce začne chodit, Jirko. To je hrozně málo lidí. Najednou 145 kg dej na nohy. A moje máma to dokázala. A naučili mi ty sestřičky i různé praktiky. A moji mámu mi dali domů. Ale kolikrát já neuměla dát ani pampersku, já jsem neměla děti. Jo. A teď se musíš všechno učit. Ty techniky, jak zvednou pacienta. Třeba člověk mu podá léky, podá mu jídlo. Ale to nejsou problematiky, jenom tohleto. To uděláš rád, ale když na to nejsi zvyklý. Třeba sousedka mi řekla, a ostříhala si nechty, kdyby si na to přišel, takovouhle banální věc. Ale člověk nenapadne, že dospělý mu má ostříhat nechty. Takže člověk se musel učit prostě se o ní kompletně starat. Samozřejmě, kompletně všecko. Všecko. A teďka v noci tě volá, že chce napít, že chce tohle. Člověk se ani nevyspal, vlastně to byla 24-hodinová péče. Jirko, a trvalo to léta. Ale moje máma, tím, že já jsem k tomu dala tu lásku a někdy jsme se hádali, protože někdy jsem jí řekla věci ostře, moje máma mi začala chodit po bytě. Moje máma dokázala to, že začala znova sama jíst, že začala dokonce si vařit, že začala chodit po bytě, že když já jsem donesla domů věci, moje máma dokázala se o sebe postarat. Venku jsme třeba jezdili na vozíku na invalidní, my jsme třeba hrozně rádi chodili nakupovat, my jsme každý týden třeba, já jsem jí vezla na vozíku a ona v obchoďáku před ní vezla vozík a nakupovali jsme spolu, nebo jsme jezdili na velety a byli jsme hrozně šťastní, prostě ta máma dokázala se mít tady 12-15 let ještě. Dobře, mě takhle napadá, jestli teda tohle byla vlastně celé náplň, celodenní, vlastně po celou tuhle dobu,
ty finance jsou ale velice potřeba tady tomuhle tomu. Pracovala jsi nebo nepracovala, protože... To se vůbec nedá vdali. Takže vlastně veškeré ty finance, co jsi měla našetřený, tak, vlastně, tak to šlo všechno do téhle činnosti. Finance ubejvá, ještě jsem podporovala tady vlastně mýho bratra, měla jsem tady byt, takže starala jsem se o všechno, protože já jsem byla ta nejsilnější z rodiny, takže jsem se snažila zajišťovat celou rodinu a starat se o problémy, co tady bylo, o všechno prostě. Jenomže pak se stalo, že můj synovec se dostal do dětského domova. Vím o určitým problému, co se týče tvého bratra a jeho rodiny. Vím o tom, že se o tom, jsme se bavili o tom, že vlastně nastaly tam určité problémy a sociální úřad vlastně odebral toho tvého pětiletého synovce z této rodiny a umístil ho do dětského domova. Ano, tady je vlastně takový další problém v tom životě nastalý. Teď si představte, kdy máte svůj vlastní život, ten vlastně úplně nedopíšete, máte tady maminku a vlastně v tu chvilku váš život spočívá jenom o to starat se o tu maminku. Podaří se pár věcí, znova se dostáváte do nějakých kolejí, kdy jste šťastní. A přijde teda takovýhle problém. Určitě, když teda tohle zjistila, tak něco následovalo, nějaká takzvaně akce, protože asi jsi nechtěla toho synovce nechat. V žádném případě od nás nikdo z rodiny nebyl v dětském domově. Nikdo z rodiny nebyl v domově důchodců, na nějaké LDNce, protože spoustu mých známů říkalo, dej maminu na LDNku, dej jí do domova důchodců, oni se o ní postarají. Vykašle se na tu rodinu, žij tvým životem. Ale moje mama nás vždycky učila žít jeden pro druhýho. A já jsem nikdy nechtěla dopustit, aby máma neumřela doma, aby někde usnula a už se neprobudila někde v LDNce odstrčená, aby v samotě byla, nebo prostě... Tomu rozumím. To chápu. Takže máme tady tuhle tu neuvěřitelnou oběť, protože to se nedá opravdu jinak nazvat než oběť. Já jsem to dělala ráda, já jsem... To je, já to chápu. Když má člověk miluje, má to srdce, nejde to dělat jinak. Ale Jirko, to nebylo jenom, že ty jsi neměl vlastně tu práci nebo potom, to bylo, že jsi neměl tvůj život už, protože vlastně třeba měl jsem spoustu známých, s kterýma jsem dřív cestovala, s kterýma jsem chodila ven na večeře, ale ty známí tě volají a když s nima nejdeš ven, tak ti přestanou volat. Jasně. Takže vlastně člověk, mý jediný přátelé byli mý psi. Vlaško, proto mluvím o oběti, protože je to oběť. A vlastně důchodci, kteří seděli na lavičkách v parku, když jsem šla vyvenčit. Jinak já jsem nic jiného neznala. Já jsem znala domov, jít nakoupit, jít s mámou doktoru a to bylo všechno. To byl prostě můj život. A to bylo léta, to takhle trvalo. A byla jsem šťastná, že tu mámu jsem tady měla. Jasně, jasně. Já tomu rozumím. Člověk, když má, jak já říkám, srdce, tak to jen to vezme za svůj život. Já s tím nemám problém. Já to chápu. Víš co, Jirko, ono si to ani člověk... prostě v sobě neurovná, protože ono, člověk si myslí, že to je na chvilku a najednou z toho máš plno let. Já třeba plno let byla sama, protože člověk na to neměl. Takže tady tahle anebáze trvala jak dlouho? 12, 13 let? Hodně dlouho. A tady tenhle ten problém si k tomu samozřejmě teďka budeme o tom bavit. Problém tady s tím synovcem, to začalo kdy? V průběhu tady téhle maminku. My jsme s maminou byli v té Itálii, kde jsme teda potom cestovali. Ještě se tě zeptám, maminka se nechtěla vrátit zpátky do České republiky? Mamina ze začátku tam jezdila se ke mně na dovolenou. A když jsem říkala, byla jsem na hranicích a říkala jsem, mami, já už jedu domů, jsem doma. Tak ona mi vždycky kárala, říkala, tvůj doma je v Čechách. Já říkám, ne mami, já mám dva domovy. Taky bych tě kárala. Čechy a mám i Itálii, protože vlastně půl života já jsem prožila v těch Čechách a půl života jsem prožila v Itálii. Takže já jsem nikdy si třeba nevzala příslušnost italskou, protože jsem se vždycky cítila z Češka. O to víc mě bolí, když tady v Čechách jsem zažila to, co se potom tady ode mě dozvíte. To mě bolí hrozně, protože Italové, kdy já jsem neměla národnost, tak nás tou mámou hrozně podpořili. V těch nemocnicích, v sociálky, třeba já nevím, moje mamina tam potřebovala chirurgickou, ortopedickou vestu na míru. Přišla hned sociálka, naměřila jí to a ušila jí to prostě zdarma. A tady prostě, když jste chtěl od kohokoliv jakoukoliv pomoc,
tak ta pomoc nebyla dosažitelná. Mně do dneška, kdo mi pomáhal, tak byli lidi, kteří peníze nemají, nebo důchodci, nebo kdokoliv, kdo je oslabený, ale určitě ne úřad, určitě ne instituce. Takže vlastně, kde je ta pomoc teda těch lidí? A vlastně, dokud člověk se má dobře, tak se neschledává s těma věcma. A vždycky jsem si myslela, že ty úřady prostě máte podporu. A my jsme nikdy nežádali, protože já jsem se snažila celý život dotovat, jak můj jeho mámu, tak bratra, to, co jsem mohla, tak jsem v rodině pomohla. A cítila jsem se to jako ostuda, že bych od úřadu měla něco chtít, když vlastně jsem zdravá a můžu jim pomoct já z té rodiny. A když jsme potom potřebovali, tak to byla velká ubohost, co se všechno dělalo. To tě řeknu, jsem z toho špatná. Tomu věřím, protože naše úřady, o tom si nemusíme dělat žádné iluze. Spousta problémů, co se týče věcí, vyřizování, papíru, potvrzení. Lidskost a právě případy individuální. Přesně tak, lidskost tady naprosto chybí. Všechno nějaký stupidní předpisy, které spíš jdou proti občanům, než aby jim napomáhali. Ale ono taky, neodpustím takovou připomínku, záleží pro které občany. Nic, vrátíme se k tomu klukovi. Takže přišla věc, sociální úřad odebral klubka, umístilo do dětského domova. Co následovalo? Následovalo to, že jsem zažádala do pěstounské péče. Ale když jsem to dělala... Kam to koho zažádal? Sociální úřad nebo už to šlo přes soud? Přes soud to šlo. Zažádal to právník a poprvé, když jsme žádali, tak právník mi řekl, že mi ho může vysoudit, ale já jsem nechtěla brát jim synovce. Já jsem chtěla zachránit jako celou rodinu, takže já jsem tohleto počáteční udělala jako gesto, aby ta rodina se dala dohromady a aby byli šťastní. Poskytla jsem jim byt, pomáhali jsme jim finančně a oni skutečně se dali dohromady, přestali s alkoholismem. Takže tam byl problém alkoholem. Tak. A vzali si znova malýho do svý péče. Takže oni uviděli, že problém pominul ten sociální úřad a dítě vrátil. Ano. Potom, co žili v mém bytě, si pronajali chatku ze zahradu, byli šťastní, můj bratr pěstoval zeleninu, zavařoval, šťastným klidným životem žili. Pak měli krásný život, kluk rost a bylo to nádherný. A co se tedy stalo? No, stalo se to, že jeho partnerka začala znova požívat alkohol. Dítě třeba našli na zahradě v Kunčucháči v zimě ve sněhu. Policie našla dítě třeba v parku běhat, nevím, jestli mu byly 3 nebo 4 roky. Oznámili to policii a dítě putovalo po druhý do dětského domova. Ale to je pochopitelné, pokud se tohle děje v rodině, tak ten sociální úřad zasáhnout musí. Určitě. Problém byl v tom, že my jsme s mámou z toho byli špatní, tak jsme zažádali po druhý, ale s tím, že to dítě už si vezmeme. Do své vlastní péče. Do své vlastní péče. Takže jsme žádali, můj bratr byl z toho tak zlomený, že začal znova pít, protože jak víte, alkoholismus je velký problém. A hrozně mi mrzí, jak se to všecko ve světě řeší, protože pro mě alkoholismus je nemoc, ať si každý říká, co chce. Může to být buď genovýho původu, anebo to může být, že člověk z nějaký prostě skutečnosti začne pít. Ale když lidi jsou skutečně už ty alkoholici jako takový, tak je to velký problém a si myslím, že by se to mělo nějak řešit, nějakým pomáhat, protože kolikrát jsem se shledala, že neříkám doktoři, kteří řeší závislosti, ty byli milí, ale jiní doktoři s nima jednali velice podřazeně, že kdyby jsem tam nebyla já, tak kolikrát ty lidi nechají padnout, to je velice smutné. Rozhodně máš pravdu v tom směru, že je to o přístup, ano. To každopádně. Jenže jsou lidé, kteří si nechcou takzvaně nechat pomoct, jo? Je to nejenom o tom přístupu, je to i o tobě samotném a o tom člověku. Já vím, Jirko, ale oni ty lidi se v ní odrvávají 2 věci. Že třeba duše jim někdy říká, že už nemůžou, chtějí si dát pomoc, ale to tělo, jak to vyžaduje, tak pro mě to hrozný utrpení, chápeš? No, víš to, kdo to nezažil? Kdo to nezažil? Do tohohle problému, já jsem to nezažil. Tak to nedovede pochopit, přesně... je to strašné. Ty lidi vlastně s prominutím prostě už nemůžou, neví jak dál, chtějí si pomoct, ale neví jak to mají udělat. Dobře, takže ty se rozhodla teda v tomhle směru, že
pomůžeš svým bratrovi s tímto problémem tak, aby malej kluk nebyl v dětském domově, že si to vezmete do své vlastní péče. Ano, takže jsme žádali po druhé. Říkám, několikrát jsme vlastně zařizovali mu dětský pokoj, několikrát jsme poukdovali hračky v průběhu let, protože byl starší. Několikrát oblečení. No počkej, na základě čeho jste to zařizovali? Vy jste měli nějakou... No tak já dřív měla moje peníze a když zašli ubejvat moje mamina, tak prodala byt. Tomu rozumím, ale přece jste nemohli být úplně jistě, jestli vám to dítě té péče dají. No tak jsme si mysleli přeci, že jsem teta. Já jsem rozumím, teta, která jsem Jirko zdravá. Jsem vlastní teta. Ano. Nepiju, nekouřím, nefetu, nejsem kriminálnice, nejsem prostitutka, jsem obyčejný člověk a zdravá ženská a podotýkám a jeho vlastní teta, vlastní rodina. Takže jaký by byl problém, aby jsme se o synovce nepostarali? Notabene, když je tady ještě jeho babička, že jo? Tak, já jsem dokonce šla a obíhávala jsem si nějakou velkou ze zahrádkou, i když jsem žila v 3+1, tak jsem si hledala v té Itálii velkou ze zahrádkou. Šla jsem kvůli mámě, kvůli synovci. Šla jsem vlastně na sociálku, ptala jsem se, jestli oni by byli schopni dohlížet na ten případ. Šla jsem, aby byla poblíž školka tý velky. Prostě jsem dělala všechno možné, aby toho synovce jsme vysoudili. I denně jsem volala do dětského domova, jenomže mě řekli, že malej potom začal zlobit víc. No to je pochopitelné, dítě chce domů. Takže když nás slyší, takže to je jasný, že to s ním něco dělá, chce domů. A oni říkají, aby jsme nevolali tak často, že voláme každý den, aby jsme to omezili. Takže jednou za čas jsme přijeli do České republiky. Takže jak ten kluk dlouho byl, když teda potom druhým, že ho odebrali, jak dlouho byl v tom dětském domově? Asi 5 let. 5 let. Během těch 5 let proběhly ty 2 soudy? Ano, proběhly ty 2 soudy a co mi mrzí hrozně u těch soudech, že soudní znalec o mě řekl, že za prvý se neměla nikdy děti, ale co mi je jako divný, že i prvorodička 16-letá si o dítě postará. Nezlob se mě bude za rok 50 let. A když člověk se dokáže postarat o 145-kilového pacienta, který je těžce nemocný, tak se samozřejmě dokáže postarat. Několikrát o životě umírá a je to strašný, protože je to máma, tak se dokážeš postarat i o dítě, protože to dítě je radost, ale je to i starost a je to vlastně z rodiny dítě. A co mi na tom nejvíc bolí, jak ten znalec říkal tohle a potom ještě řekl, že já manipuluji s mým vzhledem. Tam šlo o dítě, tam nejde o tom, jak se člověk oblíká. Počkej, nějak manipuluješ? Nevím, že já lidi manipuluji s mým vzhledem. A co to mělo, jako, já nerozumím tomu, jakou to má souvislost s tím dítětem? Nevím, takhle to řekl. A pak třetí variantu řekl, že jelikož se starám o těžce nemocnou mámu, takže už bych nesvládla se stávat o synovce. Přitom mamina v té době už mi zašla chodit a já Benísimo, kdyby nám ho dali, už se mohla třeba začít chodit něco dělat, aspoň občas nějakou práci. Ona mohla být se synovcem, mohla chodit do školky, už by to šlo nějak zařídit, ale bohužel synovce nám nedali. A ještě třetí věc byla, že řekli, že to je do Itálie, ale přece jsme v Evropské unii. Nebylo by ani problém, buď aby sociálky to tam kontrolovaly. No samozřejmě. Nebo jsme dojížděli i sem jednou měsíčně, nebo jak by chtěli. Ale určitě, nebo jak říkali, že bychom takhle zamezili rodičům, aby se s ním stýkali. Ale já bych nikdy nebránila. A ani dosud jsem nikdy nebránila. Já matku od toho dítěte, i když se spolu už nestýkáme. Ale předtím, pokaždý jsem jela do dětského domova, tak jsem vezla, nabídla jsem to jak otcovi od dítěte, tak mamině. Takže já jsem nikdy nebránila. A i to dítě, když mi začalo říkat mami, tak já jsem mu řekla, že nejsem maminka, že jsem teta, že maminku má. Já jsem mu nebláznila hlavu, aby se mu, jak to dělají teďka pěstouni, který si nechají říkat maminka. Pěstouni, takže ten malý kluk už není v dětském domově? No to bychom předběhli, protože to následovalo. My jsme vlastně, jak řekli, že nám ho nedají do Itálie, ano. Tak jsme s maminou to uzavřeli. Já jsem takhle zmačkala po 23 letech můj život, který jsem si vytvořila cihličku po cihličce z ničeho. Takhle jsem ho zmačkala, hodila do koše. S maminou jsme si sbalili pár zavazadel a odjeli jsme do České republiky. Moje máma brečela, když jsme tam odteď odjížděli. Nechala jsem tam pronajetou velku, nechala jsem tam věci, o které jsem přišla, nechala jsem tam partnera. A myslela jsem si hloupě, že to bylo na chvilku, ale z té chvilky už je 6 nebo 7 let, co tady žiju. A navíc, co mi na tom zaráží, že vlastně toho malého jsem nedostala já, ale nebo naše rodina. Mamina se hrozně pro něj nabrečela i já. Zkuste si vybavit, když děti jdou do školy, když jsou Vánoce a vy koukáte za oknem a vidíte, jak ty děti jdou s aktovkou do školy. Jak je rodina doprovází a vy nemůžete. Je to hrozně těžký. Já ještě vím o takové věci, že jsme se bavili ohledně telefonátu z toho dětského domova, že ten tvůj synovec ti volal a plakal, že vlastně v tom dětském domově ho i byli. No, to je další věc. Další věc je teda, která chci upozornit na to, že
Já, když jsem se vrátila do České republiky, tak jsem se seznámila s panem Macurou. A i o té situaci bych někdy chtěla pohovořit, ale teďka to rozebírat nechci. A v té aféře, v které jsem proběhla, tak jsem se seznámila s mnoha systémama, který dělat, aby člověk se pojistil, kde je ta pravda. Takže když malej mi volal z dětského domova a brečel, že vychovatelka ho mlátí, tak jsem se nechala vypadnout ten rozhovor a ten druhý už jsem si nahrávala. To jsem se naučila vlastně z té aféry, si rozhovory některý důležitý nahrávat. Jasně, takže si druhý telefon si nahrála. Kde mi říkala ta vychovatelka, že ho nemlátila do koule s metáčkem. Protože ona ti do toho telefonu řekla, že ho nemlátila jako běžným způsobem, ale že na něho vzala smetáček. Ano, já vám můžu potom to video i doložit, což je hrozný, protože... Což rozhodně doložíme. Protože když si vezmete, i tuto jsem se shledala mnohokrát, že naše společnost místo toho, aby děti z dětského domova, které už jsou oslabený tím, že přijdou o rodiče, ať je to kvůli nehodám, ať je to kvůli tomu, že rodiče závislosti, jsou to nešťastné tragédie, které se stanou. A ty děti už jsou poznamenané. A místo, aby ta naše společnost jim pomohla, tak ty děti vlastně zatracují, že je odsuzují předem, než vyrostou, co z nich vyroste, že z nich vyrostou parchanti, že jsou to narušené děti. Proč ta naše společnost jim nepomůže? Proč nepodporují biologickou rodinu? A stalo se to, že já jsem tohleto s mou maminou, jsem to dala do televizních zpráv na Barrandov, kde můžu poděkovat paní Evě Skalické, která s kamarádmanem spolu se mnou strávili několik hodin a spoustu hodin. Byli i takový, že se mnou jeli do dětského domova, natočili několika hodinový rozhovor a vystříhali to do pár minut, kde dali podstatné věci. Podali jsme trestní oznámení s maminou a od té doby jsme neměli ani zákaz, ani povolení. A co se stalo jako nejhroznějšího? Že po dobu vyšetřování jsme měli zákaz telefonování, zákaz styku a zákaz dopisování. Takže my jsme nevěděli vůbec, co se s malým děje, když jsem volala na kriminálku. A na základě pro boha čeho, jako proč někdo zakázal, abyste s ním mohli mluvit, psát a stýkat se? Nevím, my jsme nevěděli, aby se tam na něm nemstili, nebo co se tam s ním děje, nevěděli jsme nic. Takže já jsem šla na kriminálku, ptala jsem se, oni mi odpověděli na kriminálce, že neznají stanovy dětského domova. Když jsem tam přišla po druhý, ptala jsem se jednoho policajta. Myslíš stanovisko dětského domova? Ano, ano, jo, pardon, já se omlouvám. Když jsem tam přišla po druhý na tu kriminálku, ptala jsem se, nějaký pan policajt z kriminálky šesták mi řekl, no a co, tak mu dali nějakou výchovnou. Já říkám, nezlobte se na mě, ale toto se nedělá, mlátí děti. Moje máma nás nikdy v životě neuhodila a žijem normálně a jsme vychovaní, si myslím, že jsme čistotní, zdvořilí. Tak jako proč jako mlátí děti a ještě děti, které vlastně jsou odtržené od rodiny a ještě na ně používat násilí? A víte, kolikrát ten malý mi brečel z dětského domova i při tom říkal, teto, já chci domů. Vy pochopíte vůbec, co to je, když to dítě vám brečí a to byste se nejradši rozběhli, vzali ho, vytrhli a normálně si ho dovezli domů a nemůžete. Musíte jenom koukat a přihlížet tomu a soudit se se soudama, kde ubíhají roky. A jeden měsíc pro toho dítěte, to je pro nás jako léta, to prostě, to dítě roste hrozně rychle, potřebuje tu rodinu, potřebuje prostě, aby si mohl hrát, aby měl bezpečnost, aby ho mu někdo ukrýval, dávat mu pusu na dobrou noc. Pak se lidi diví, že ve společnosti žijou lidi, kteří třeba mají nějaké následky a to je všechno z rodiny, to je všechno od dětství. Je to tak? Já jsem měla jenom mámu, protože naši byli rozvedený babičku. Ale moje máma nám dávala lásku, my jsme věděli, co to jsou Vánoce, my jsme věděli, i když jsme na tom nebyli finančně nějak dobře, ale moje máma nám dobřála to, co mohla. My jsme měli vždycky všechno. No tohle je prostě pro mě naprosto nepřípustné. Já si nedovedu prostě představit, že tenhle ten systém funguje tak, jak ho teďka Vlaďka popsala. Že tady máte babičku, i když se zdravotními problémy, ale ty se částečně vyřešily, dokázala se pohybovat, dokázala fungovat. Máte tady zdravou tetu, která se dokázala postarat o svoji maminku. Jsou to přímí rodinní příslušníci. Dobře, je tady problém v nějaké rodině, ale přece proč někdo upřednostňuje cizí lidi, naprosto cizí lidi, naprosto cizí prostředí před rodinnými příslušníky, před těmi, kteří milují to dítě. Milují to dítě, ano. Jak je tohle možné? Jak je možné, že v tomto státě se něco takového děje? Takže, když tohle to zhrnu,
Vy jste se teda z Itálie s maminkou odstěhovali do České republiky. Kde jsem měla být v dezolátním stavu, abych to doplnila. Takže kvůli sociálkám, jelikož potom jsou sociálky zkoumají prostředí, a to jsme měli v Itálii a myslím si, že velice nádherný prostředí, ale tady bohužel jsme měli být vybydlený, prostě byl v dezolátním stavu. A jelikož jsme ho používali, jenom jsme se měli, tak jsem si říkala, že někdy ho opravím, až ta mamina z té nemoci bude lepší, až se finančně dáme nahoru, takže ho opravím. Ten jsme tam byt nepotřebovali. Ten další jsme prodali. No a takže... Ten jste prodali, abych připomněl, jenom proto, aby jste mohli získat malýho klučinu do své péče a mohl žít s vámi v Itálii. Z tohoto důvodu jste ho prodali. Ano. A teďka, jak udělat, vytvořit prostředí tady v Čechách, když člověk těch financí moc nemá. Takže jediné, co mi napadlo, byt zastavit nebankovní půjčkou, protože už se těžko od bánek dostávaly půjčky, když člověk neměl třeba potvrzení o práci a takové věci. Vlastně já jsem měla řidičák, občanku italskou, já vlastně jsem tady neexistovala. Měla jsem se občanku, ale neexistovala jsem tady, protože jsem žila v Itálii. Takže mi nepadlo nebankovní půjčkou. Člověk, který se mi teda přišel na zkusku, byl velice slušný, bývalý letec a nevím, mě tak zbuzoval i důvěru. Jenomže já jsem chtěla od ní nějakou částku a on prostě mi to dával chytře, protože mi to dával rozkouskovaný. A z těch kousků nikdy neuděláte to, co byste chtěli. A on třeba vypůjčil 200 tisíc, ale napsal, že už je to 300 do té smlouvy. A já to podepisovala, možná si myslíte, že jsem hloupá. No, ale když máte... nejde, to se na mě nezlob, Laťko. Tohle, ono to souvisí takzvanou, já na to nazývám, že mimo velká část občanů naší země je finančně negramotná. To je pravda. Tady tohle, co jsi udělala, já chápu. Chápu to z té lidské stránky, protože byla... Já viděla jenom dítě, já tomu rozumím. Jseš v nějakým tlaku, jseš pod nějakýma nervama. Jasně. A chtěla jsi pro něho to nejlepší. Takže člověk vlastně... je ochoten obětovat proto ty peníze, který ví, že zaplatí, přeplatí ještě pětkrát, jenom proto. Ano, já jsem chtěla vysoudit dítě a ještě to bylo kvůli tomu, že najednou můj bratr spořád o to dítě usiloval. A najednou přišel a říkal, že se o něj zajímají ty pěstouni. Ale mě to bylo divný, protože dva měsíce předtím a celou ty léta jsem říkala té sociálce, že kdyby náhodou rodina řekla, že ho nechce, jeho rodina, matka s otcem, že nastoupím já, že to dítě si i hned vezmu. Oni mě tady, chybí teďka spojitost mezi jakoby odchodem z dětského domova k těm pěstounům. To ti chci říct. A najednou se vyloupili ty pěstouni, já nevěděla... Z ničeho nic? Z ničeho nic. A to ještě chci podotknout, že je divný, že já jako biologická teta, než jsem začala navštěvovat ten děcák, tak jsem musela mít povolení vlastně od matky, od otce, od sociálky a od dětského domova. A najednou jsem tam třeba přijela a dítě tam nebylo. Nečekaně do dětského domova, omlouvám se. A najednou dítě tam nebylo. A já říkám, kde je? A oni mi říkají, no on je s jednou tetou. A já říkám, s jednou, tak se mi to zarazilo. A říkám, a kdo je ta paní? No jedna paní, on s ní chodí s malou do školky, váš malej. Takže neznámý ženský, bez jakýchkoliv povolení ho poučili. Jak je to možné? A tvůj bratr třeba v té době mohl o tom být nějak informovat, nebo věděl o tom? Ne, oni ho o tom vůbec neinformovali, tuto tí věce. Vůbec. Až potom přišel dopis, kde se o něj zajímali nějaký věci. A takže chceš mě říct, že vlastně tady tyhle úřady v České republice bez informování rodičů, když tam ty problémy byly, že je okamžitě z toho prostředí dětského domova dali dět. Ne, to v žádném případě, počkej Jirko. Já mluvím o tom, že to dítě šlo s tou jednou maminkou ven na jeden den. Ale to bylo pochopitelně, přišel nám dopis, že se o něj zajímají pěstouni a byl soud. A kvůli tomu já jsem urychleně si vzala to nebankovní půjčku, aby jsem rychle, než bude ten soud, ten byt dala dohromady, vlastně rozumíš. Aby ten byt byl v pořádku, aby ten soud jsem vyhrála a aby to dítě dali nám. Ale divila jsem se, že vůbec, když se ty pěstouni vyloupí, když my jsme rodina, bojuju za něj celý ty léta a vlastně najednou nějaký pěstouni, kde se tam vůbec vzali, já to nepochopila. A ještě když jsme přišli k soudu, co mi zarazilo? Nechci, já jsem člověk vitální a já si myslím, že nezáleží na věku, až do určitý míry. Záleží na tom člověk, který má energii, jaký vyvine a jak na tom je. Ale co mi zarazilo, že vlastně se u něj ucházeli 65 letý lidi, kterým to dítě nakonec věřili.
A víš, co nejhroznější je, jako, že ty děti mají dvě vlastní děti od rostlí a tři děti z dětského domova. Jak je možný, že tetě, která... Počkej, ty pěstouni mají... Tři děti z dětského domova. Tři děti z dětského domova. Tak jak je možný, a jim 65 let, a jak je možný, i v dávné době on byl i trestaný soudně. Tohle máš zjištěný. Ano, tohle mám zjištěný. Tak jak je možný, že jim ho svěřili a mě jako tetě ho nesvěřili? Já vůbec tuhle ty věci nechápu. A já vlastně, ze mě se teďka stává žebrák, nechci vyčítat, protože jsem to udělala pro to dítě, pro tu rodinu. Ale vlastně my tady tím systémem přicházíme o majetky, o všechno. Zmuchala jsem svůj život prostě po 23 letech. Nemám manžela, nemám děti, jsem zdravá ženská, pochopitelně chtěla jsem, toužila jsem i svý děti. Ale když se toto všechno stane v rodině, tak život se tak zamíchá, že řeknete potom. A mě za rok bude 50 let a vlastně nemám nic. Přišla jsem o všechno. A to díky tomu, že vlastně máš srdce, že miluješ malýho kluka, tvýho synovce, který ho chtěla do své vlastní péče. A co mi na tom nejvíc ublížilo? Víte co, že moje máma, která mi několikrát umírala, protože někdy selhávaly plíce, někdy selhávalo srdce, někdy ledviny. Kolikrát doktoři mi řekli, vaše maminka umírá. A já jsem pořád věřila, pořád, protože dokud je život, je naděje, opakuju. Takže lidi, kteří mají podobné situace, mají bojovat o toho svého příbuzního nebo někoho z rodiny nebo blízkého, pořád bojovat a věřit, že to bude dobrý až do poslední chvíle a dávat mu sílu. A ta máma prosila, že to dítě chce vidět, že ho chce než zavře oči, že ho chce mít doma, aby jsme ho vysoudili doma. Chtěli jsme ho mít opět na Vánoce, jako jsme ho umývali vždycky Vánoce. A nejhroznější je přivést to dítě domů, být pár dnů doma, pak ho vytrhnout toho domácího prostředí a vracet to zpět do děcáku, když to dítě kolikrát brečí a nechce tam. Oni třeba říkali, že je hrozný, že to dítě zlobí potom. A vy se divíte, každý dítě chce ten domov. Takže vy jste toho malého kluka měli na Vánoce doma? Jo, několik Vánoc doma, několik, ale museli jsme se dělit s matkou. Ale vždycky jsme ho měli doma, až když byli ty pěstouni, tak nám ho domů nedovolili. A ještě co je nejhroznější na tom, že vlastně, když se teda tohle projednávalo, jak jsem to dala do televizní zpráv, podala jsem trestní oznámení, tak se stalo to, že na 3 měsíce po dobu celého vyšetřování nám zakázali jakýkoliv přístup, jak jsem říkal. Takže jim ti zakázali písemný styk, telefonování, osobní styk. A po 3 měsíců z radosti, že už konečně toho malého uvidím, uslyším, protože jsem nevěděla, co se s ním děje, co s ním dělali, tak jsem se natěšená, jsme s mámou byli, že k nám půjde na sobotu, na neděli, tak jsem volala do toho dětského domova a říkala jsem, že bychom se chtěli vzít na víkend. A oni se s mě ve mě řekli, že to dítě se nachází 3 měsíce v psychiatrické klinice v Dobřanu. Já jsem začala brečet a řekla jsem, co s tím dítě chtějí udělat. Protože já jsem proti tomu, když lidi nemusí, aby je dotovali nějakýma práškama, já jsem absolutně proti tomu. A moje máma, ta byla taková napřímá. Ta máma říkala, je to normální, oni ho tam chtěli uklidit a potom ho dát do té pěstounské péče. A oni tomu tak skutečně bylo. Já jsem v pátek volala malýmu hned, jak jsem se to dozvěděla s radostí, že ho uslyším. Volala jsem do Dobřan a říkala jsem, to jsem já, teta. A on mi říkal, aby jsem přišla a aby jsem přišla až pondělí. Kolik let mu už bylo v té době? Kolik mu mohlo být v té době asi 9? 9? A on mi řekl, jo, teto přijď, ale přijď až pondělí, protože v sobotu v neděli mi budou mít pěstouni. Takže já jsem jela teda do Dobřan, kde jsem teda chtěla vidět malýho a oni mi řekli, vy jste teta a já jsem řekla, ano, já jsem teta, já jsem biologická teta. A oni mi řekli, bohužel máte zákaz návštěv. Já říkám, kdo to usnesení dal, že mám zákaz návštěv. Nikdo mi to neřekl, jak mám zákaz. Chtěla jsem vidět dvou synovcovi, co se s ním děje, protože tam nikdo mi nedal žádný vysvětlení. Šla jsem za doktorama. Šla jsem za přednostnou celého oddělení, nebo ne oddělení, celých Dobřan. Nikdo mi nevysvětlil, proč je tam. Když jsem se rozbrečila, nakonec ten přednosta celých Dobřan, tak mi na to řekl, a chcete ošetření vy, nebo co chcete slyšet? A zavěsil mi telefon, takže je to smutný. Já jsem nevěděla, co je se synovcem. A teďka jsem nevěděla, co s ním dál. Nevěděla jsem, jestli má zákaz, jestli máme povolení, jestli k němu můžeme, nebo ne. Až jednou mi volali zase točit casting na Barandov do televize, takže jsem jela a seznámila jsem se s před autobusem s jednou kriminalistkou. Úplně náhoda, dala jsem se s ní do řeči a povídali jsme se a říkám, nevíte, jestli bych měla zákaz nebo povolení, myslíte, že k němu můžu?
zítra je 1. září a děti jdou do školy, ráda bych synovce viděla před školou nebo u pěstounů, ráda bych se s ním viděla, pozdravila, obejmula ho. A ona mi řekla, no tak určitě, já bych to taky udělala. Říkám, a nezavolej na mě policii, ne, já bych to taky udělala. Takže já jsem jela a se synovcem se zašla stýkat tak, že vlastně mezi brankou pěstouní buď mi ho přivedli, nebo se k tomu neměli. 5 minut, 10 minut, co mu řeknete mezi vrátkama, nepozvali jim ani dál, aby aspoň před ním hráli, že se nic neděje, aby třeba řekli, helejte, pojďte dál, tady máte kafe, Honzík je tady, Honzík si mezi tím hrál, dělali jsme, že jsme na návštěvě. Ne, oni tam dali tu bariéru a tam jste viděli, že vám vlastně podsekávají nohy, že vám neumožňují s ním styk. Takže co mu řeknete mezi vrátkama, jak se má, jaký to bylo ve škole, přivezete mu ten dárek, ale si chápete, tohle to není vztah s dítětem. Tohle to je, jako kdybyste si dítě kupovali, protože vy tam přijedete s tím dárkem, řeknete mu pár vět a odjedete. A ještě co chci dodat, že předtím, než oni ho měli svěřený do péče, když se rozhodovalo, tak to dítě bylo u nás na Vánoce. Moje máma odmala, tak nám kupovala modelíny, aby jsme kreslili, aby jsme si hráli plno hraček. My jsme si, já nevím, na Vánoce jsme si vždycky hrozně hráli. A teďka to dítě, když k nám přišlo, tak už se najednou nechtělo hrát. Řekl, třeba ty toho chceš pomoct holupat brambory, nebo chceš udělat kafe. Kolik mu bylo v tu dobu? Nevím, 7-8. Takže to znamená, že prostě, neříkám dítě neučit samostatnosti, ale prostě jako kdyby mu ukradl už ten dětský svět. Rozumím to, místo toho, aby si chtěl hrát s hračkama, nechat si číst nějakou knížku, podívat se na pohádku, prostě to dětský, tak se chovalo vlastně, jak kdyby mu bylo 15-16. Vidělo, že maminka jde vařit, tak automaticky maminko, já ti pomůžu. Jasně, já chápu, že směřuješ k tomu, že v pěstounské péči tady tohle dítě si nehrálo, nemělo ty svoje radosti, nebylo s kamarády, ale víceméně ho využívali pro domácí práce a udělali si z něho uklízečku. Tak, to se domnívám, protože to není normální, ale to mě je 50 třeba loupů brambory, že musíme je loupat, ale že by jsem v tom měla nějaký hobby, tak prostě to dítě prostě to chtělo dělat. Prostě. To bylo úplně o ničem jiným, to malý mi po každý skákal do náručí. Teto, děkuju tě, že jsi mi přivezla tatínka. Víte, co to je, když 5letý dítě vám tohle to řekne, prostě on mi děkoval za všechno, jako kdyby chápal tu situaci. No a já mu pořád slibovala ten domov, pořád jsem říkala Honzíku, já v Itálii máme domeček, já tě odvezu do domečku, budeš s náma, nikdy se to neuskutečňovalo. A teďka prostě život šel dál, on byl u těch pěstounů, život šel dál, já ho viděla čím dál míň. Moje finanční situace šla pořád dolů, protože můj bratr byl z toho špatný, moje máma brečela doma a nevěděli jsme prostě co dál. Teďka, když nemáte ani na advokáta, nemůžete se bránit, najednou naskákaly exekuce. Teďka pán, co mi dal nebankovní půjčku, tak jsem se opozdila 5 dní, on mi se splatnil, řekl, že chce celý dluh, ale že nechce tam, celý ano, dluh. Nebankovní sektor je v tomhle směru obrovský problém. Takže chce ještě 1 700 000 úrykne na 25 let dopředu. Takže abych pravdu řekla, můj kamarád, je to můj kamarád a někdy vám vysvětlím, proč je to můj kamarád Josef Richtář, i když všichni o něm mluví špatně, ale nikdy ten člověk mi nepodrazil, vždycky mi dal dobrý rady a vždycky při mě stál, nikdy to nemedializoval, i když věděl moje věci. Takže mi poradil trestní oznámení, který jsem teda podala. Soud jsem všechen prohrála i když jsme se odvolali, tak zrovna před měsícem mi to přišlo. Pán nechce už po mně ještě 1 700 000 úroky, ale ještě další 2 miliony navíc, takže no to je chce super. Po mně celkem 5 milionů. Takže když já tady tohle z toho když se podívám na ten tvůj život, to se nedá jedním slovem normálně specifikovat. To je prostě šílená věc. Takže máme tady maminku, nemoc, naděje, uzdravení, přijde s problém v rodině, bratr, klub, dětský domov, úřady, soudy, pěstounská péče. Jasně, máme tady nějakou nebankovní půjčku, problémy, exekuce. Mě by jenom zajímalo, jak je možný, že tyhle ty problémy, můžeme říct, že se za ně Vlaďka může sama. Já si myslím, že by to byl strašně zjednodušený pohled. Protože jestliže stát je schopen dopustit tyto situace, tak nemůžeme říct, že ten člověk se za to může sám. Jestliže stát je schopen podporovat něco takového,
že vytrhne, i když třeba opodstatněně, nebo odebere, pardon, odebere dítě nefungující rodině, umístí ho do dětského domova, což je v pořádku v první fázi, ale pokud je tady rodina, která je tady babička, je tady teta, tak si myslím, že není už nadále vůbec o čem se bavit a debatovat, když je to všechno v pořádku, teta je slušná, babička je v pořádku, všechno to tam funguje, kluka milují, takže se tady někdo vůbec baví o tom, jestli kluk zůstane v dětském domově, nebo že ho vrazí o nějaké pěstounské péče. To je nehorázný. Takže díky tady tomuhle tomu, že máme tady tu pěstounskou péči, místo toho, aby kluk byl umístěný tady do Vlaďky. Takže ten problém, třeba co jste teďka zmínila, skrz ten být, skrz ty finance, nevznikl kvůli tobě a dejme to nějaké tvé chybě, ale vznikl proto, protože tento stát jedná tak, jak jedná a má neskutečně stupidní zákony, které nepodporují rodinu, ale naopak podporují biznis s dětmi, ano. Protože to se nedá jinak nazvat. Kdyby tohle nebylo, tak dneska Vlaďka má v pohodě práci, má svoje bydlení, a byli bychom šťastná byli rodina. By šťastná rodina a měli by kluka, který by byl šťastný a spokojený s lidmi, kteří ho milují. Takže tohle je můj pohled na tuhle tu věc. I když by člověk mohl říct, že si za ty problémy můžeš sama. Já tvrdím, že to tak není. Protože ty věci kolem dokola jsou problémy, které zapříčinil tento stát. Politika tohoto státu, sociální politika tohoto státu. A myslím si, že říkat sociální politika je naprosto, to je nesmysl. To nemá se sociální politikou nic společného. Takže Vlaďko, tvůj život teďka, jakým dál se směr ubírá? Stále bojuješ o toho kluka? Stále bojuju, ale problém je v tom, že třeba k nám chodili sociálky. A teďka já jsem ženská, vůbec nevím, jak se rekonstruuje byt, takže jsem si volala lidi, který kdo mi opravil tohle, kdo mi to opravil tohle. A nejhorší je, když nám přišla sociálka, já třeba jsem půlku bytu měla udělenou a půlku byl v hrozném stavu. A ta sociálka k tomu soudu si nafotila jenom to hrozný a to, kde byl byt upravený, je vůbec tam. Je nezajímavé. Dokonce jsem tam našla fotky, které nebyly ani z našeho bytu. To bylo hrozný. A teďka, slyšíte, co říká? A teďka si vemte ještě, že vlastně soudní znalec nebo soudní psycholog, tak jak jsem vám řekla, že manipuluji lidi s hledem, že jsem měla maminu, že by dítě nedovedla se pod sebe, jsem neměla děti, tohle to říkal. A ještě nejhroznější bylo na tom to, že jsem se seznámila s paní vodičkou, která měla klokánky, zakladatelkou klokánků, bývalou prokurátorkou. A tak když ten můj příběh slyšela a teďka ta máma jak prosila, ta byla tak hodná, že mi dvakrát zdarma, upozornil zdarma, napsala předběžné opatření vůči malému k soudu. Dvakrát a dvakrát to bylo zamítnuto. Ředitelka klokánku. Ano, dvakrát to bylo bývalýho klokánku. Bývalýho klokánku, paní vodičková, dvakrát to bylo zamítnuto. Takže já nevěděla, jak bojovat, protože máte nemocnou mámu, jste oslabený, několikrát vám umírá. Teďka máte mýho bratra, který někdy prostě ten alkohol používal, tu situaci nevydejchával. Teďka máte exekuce, teďka ztrácíte byt, teďka občas vám volají z televize nastudovat nějakou roli. Teďka v noci vám odváží maminu, že může umřít, takže jedete třeba, já nevím, ve vlaku druhý den nevyspala, studujete roli. Teďka postavte se před kameru, dělejte, že se nic neděje, abyste přinesli pár korun, abyste mámě mohli koupit pampersky nebo na jídlo nebo léky. Jako nikdo si nedovede představit, jaká je to situace. Nejhorší ještě je, když jsem se zamotala do té kauzy, když umřela Iveta Bartošová, tak i novináři, co o mě psali, tak mi hrozně poškodili pověst a co psali, mě hodněkrát byly lži, takže vlastně já i lidi, jak na mě pohlíželi. Já když jsem hledal i normální práci, že chci normálně pracovat, tak lidi si mi vygooglovali i na té sociálce, když jsme prosili o pomoc, když potom mamina zemřela, tak mi řekli, já jsem si vás vygooglovala, no jo, jednou jsme dole, jednou jsme nahoře. Jako oni si myslí, že já Počkej, za to byla... Počkej, tohle ti řekl kdo? Na sociálce. Tohle ti řekla úřednice na sociálce? Ano, to mi řekla na sociálce. To je super. My jsme kolikrát šli, že jsme neměli na pampersky. Jednou mi tam... Helejte, já když jsem, pokud jsme měli peníze, já jsem nikdy nežádala. Potom, když peníze ubejvávaly, neměli jsme na nic, tak jsem šla žádat. Oni mi tam nechali sedmkrát jít a po sedmi, když jsem tam šla, tak řekli, že nám pomoc nemůžou, protože máme dluhy, ale jinak bychom tam nešli. Tak to je jasný, že člověk se tam neobrací, protože když má, tak se tam neobrátí. Já se obrátím v momentě, no, když... No, já tě přeruším. Totiž oni je několik sort lidí.
jsou lidi, kteří se budou obracet na sociálku, i když mají, a budou ji ždímat a využívat, jenom pro svůj vlastní prospěch. No jasně, jenže tenhle ten náš systém funguje naprosto neskutečně. Máme tady takzvaně naše nepřizpůsobivé občany, kteří nikdy nepracovali, pracovat nebudou a žijou si celkem spokojeným životem. Pak je tady ženská, jako Vlaďka, která po státu nikdy nic nechtěla. A dnes, bohužel, díky tomu, jaký život se vyvíjel, jaké klacky pod nohy tenhle ten stát házel, tak díky těmto klackům se dostala do situace, které teďka je, tak najednou není podpora. Do toho člověka ještě víc potopíme, my ho přímo zadupeme do země. To je opravdu sociální sféra, jak má být. Ale nejhorší, jako já třeba, když ta máma několikrát umírala, tak já jsem jí byla vždycky na blízku, protože ona mi chtěla na blízku. Kolikrát, když mámě bylo hrozně špatně, tak mi volala. Já třeba byla v Praze a říkala, mami, tak zavolej tu záchranku, já za tebou přijedu. A máma řekla kolikrát, ne, já počkám na tebe, takže já jsem vždycky při té mámě byla. A nejhorší bylo, že když máma zemřela, tak já jsem přišla do nemocnice se sousedkou, s její nejlepší kamarádkou. A ještě, než se to stalo, já jsem šla domů jenom vyvenčit psíky a říkala jsem, mami, já jdu vyvenčit pejsky, vydržíš to tady chvilku? A mamina řekla, jo, mamina byla taková i trpělivá, že třeba mi volali, aby jsem natáčela Popelku, jak dávali ten pořád Popelka. Já jsem dvakrát měla jít a dvakrát kvůli mamině jsem nešla. Ale chtěla jsem jít i z toho důvodu, že třeba když budu natáčet, že toho malýho tam pozdravím, aby tomu ten malý mi viděl v té televizi, aby na nás nikdy nezapomněl, aby jsem mu byla na blízku. A ta mamina byla tak trpěla, že mi posílala, já jsem třeba kolikrát nešla, protože ta máma byla hrozná, v hrozném stavu, pardon. A teďka nejhorší bylo, Jirko, že ona třeba ležela v té nemocnici a třeba říkala, no jo, já vím, že jsem na tou propastí smrti, já bych ještě toho kluka chtěla vidět. No a já jsem prosila tu sociálku i ty pěstouny, aby jí ho dovedli aspoň na chvilku. Nic se nestalo. Potom jsem zjistila, že existuje nějaká doprovodná organizace pěstounů, takže jsem si dala schůzku po dlouhé době, asi po roce, a hrozně jsem se těšila, že prostě, že oni mi dají nějaké informace, které prostě o něm budu mít, co se děje nebo co se stalo. A já jsem tam přišla, seděli tam tři paní a první věc, co mi dali podepsat nějaký papír a říkali mi, že chtějí, aby jsem to podepsala. A v tom stálo, že nebudu to dál medializovat a nebudu to šířit ty informace o tom dítěti. A já jsem řekla, že to v životě nepodepíšu, že jestli oni mi nepomůžou, takže to budu medializovat a budu dál šířit informace, že ten synovec patří k naší rodině, že prostě je náš, že prostě musí domů prostě to dítě. A moje mamina, což je pravda, řeknu to na veřejnost, moje máma už tady není teda, ale já bojuji za ní. Moje máma řekla, že to je jako když bral děti z dětsky, prostě tady z rodin, hodil je prostě do Německa ty děti, jako dospělí se sem vraceli a takhle to dělají s dětma z biologické rodiny. Já jsem... Jestli tomu dobře rozumím, narážíš na vlastně, když během druhé světové války odebírají děti rodinám na převýchovy do Německa. To máma psala sociálky a je tím pěstounům. No to je super. Tato doba se dá porovnávat, respektive se takhle chovají jako za druhé světové války. Tohle má být jako dnešním příkladem. Ano, takhle se mají chovat dneska ty sociální úřady, nebo respektive se takhle chovají. To je neuvěřitelné. Jak je tohle možné? Nikdo vás nevyslyší, nikdo. Nikdo vás nevyslyší. Nejhorší je, že ještě když jsem se zamotala do té kauzy, když umřela Iveta, tak jsem byla přítelkyní Zdeňka Macury, kterou jsem měla ráda, s kterým jsme žili. A my jsme dělali na projektu domácí nářství na ženách, na mužích, ale i na dětech. A mě zašlo psát hrozně lidí s lidskýma příběhama. A najednou jsem viděla, že v tom nejsem sama, že je hrozně lidí, co taky se jim stávají různý životní situace, hrozně těžký. Nikdo jim nepomáhá. Najednou mě oslovilo, že jsem se dostala do Unie otců, s kterýma jsem chodila na demonstrace. Znám, ano. Alež Hodina a Valentin Papazian, kteří kolikrát mě podpořili, já jsem podporovala je i v televizních zprávách, jsme bojovali taky za práva rodin. A najednou se stalo to, že jak jsem byla ještě s tou, jak pomáhá tím pěstounům, tím doprovodným organizacím, tak oni mi řekli, že dítě chtělo skákat z okna ze třídy. A bylo to kvůli tomu, že to dítě chtělo prostě domů. Počkej, ten tvůj synovec. Chtěl skákat z okna ze třídy. Protože chtěl domů, to dítě chtělo domů a oni ho prostě nepouštěli domů. A my jsme s mámou tam kolikrát jezdili, nebo šli jsme do první třídy, jsem ho vedla.
No a potom se stalo to, že když ho měli, jo, ty organizace. A napsali mi potom mail a dali nabídku, že jsem jako dobrý anděl a že jako dítě lehce už asi nikdy nedostanu do péče, že když už je u nich, že zůstane u nich. Ale že já mám být jako ten dobrý anděl a aby měl někoho normálního z rodiny a aby když někdo z nich třeba umře nebo se něco stane, aby jsem byla já, která ho nahradím. Ale nezlobte se na mě, to jsou pět cizí lidi, kteří k tomu dítěti nemají vztah, kterým jsem řekla i do očí. Že víte co, pěstouní, já před nima smekám klobouk, protože když ty děti nikoho nemají, tak smekám klobouk, kdo si to dítě vezme, kdo se o něj postará. Ale když to dítě má biologickou rodinu, kohokoliv z biologické rodiny, která je na trochu může podpořit, proč té rodině nepomoct, aby to dítě vyrůstalo tak, kde má vyrůstat? Proč ho odebrat? A já jsem se setkala i s matkama, kvůli tomu, že neměli přístřešek. Místo, aby sociálka je podpořila, tak jim řekli, že to budou řešit, až budou s igelitkama na ulici. A nebo že aby to dítě dali do děcáku a oni na chvilku šli na ubytovnu. Teď tohle to není normální. A ještě se stalo to, že mamina, bohužel, mamina potom, když prosila na ty Vánoce, kde nám ho dali domů, mámu domů a řekli, že nejdřív chtějí do LDNky jí dát dožít domů, protože máma měla být na dýchacím přístroji. A doktoři jí chtěli přeložit, že prostě umírá, že umře prostě na té LDNce někde. Tak bylo před Vánoce. A já jsem šla za ředitelem všechny nemocnice tady v Plzni. A nechala jsem si zavolat ředitel a říkal jsem, pane ředitele, nezlobte se. Ale i za ředitelem stojí člověk, je před vámi. A je to máma. Já ji nechci dát. Jdete mít domů. Chvíličku, počkej. Tak on, ten ředitel prostě zavolal, říkal, že to není problém. Potřeba si ji poramení a říkal, to není problém, já to zařídím. On ji přeloží na plicí, kde ji naučí s tím dechacím přístrojem dechat a já vám ji dám domů. Dali nám jí domů a i ten můj bratr, který pije, tak se o ní staral, nosil jí v náručí na záchod a starali jsme se o ní. No a pak se stalo to, že máma byla znova v nemocnici po 6 měsících a prosila pořád o to dítě, pořád prosila, že ho chce vidět. Pořád. A splnili to nebo? Ne, nikdy slíbili to, ale nesplnili. No a pak se stalo to, že máma umírala doopravdy v té nemocnici a prosila. Prosila, jako dítě chce vidět. A oni ho neukázali, málo k tomu umřela. Já jsem se vždycky bála mrtvejch a když ta máma umřela, tak jsem se prosila prostě doktora, že bych chtěla mámu připravit prostě, připravit ji na mozku. Tak jsem pomáhala jí dávat do ikeletovýho pytle na zim. A ještě jsem sněla do márnice, kde jsem mezi tu nevřela. A kde jsem jí políbila. A řekla jsem, že prostě, že budu bojovat dál o toho synovce a poděkovala jsem jí za všechno. A teďka si dovedete představit, když máte mámu v mrazáku vlastně. Nejhorší asi v životě, to říkala moje máma, když třeba odejde dítě. Ale potom hned si myslím, že je to nejhroznější, když vám odejde matka. Ta máma pro nás byla hrozně moc. A teďka máte mámu v mrazáku. Máte bratra, který vlastně tu situaci prostě nereaguje, jak se to říká, nedává, teď se vám uchlastává. A teďka doktoři říkají, že prostě brácha chtěl ještě jít na pohřeb, takže já jsem se radila s psychiatrama naproti alkoholce, který teda řekli, že mu mám podávat alkohol, aby neskolaboval, aby mu nevypověděli orgány, než půjde na tu léčbu. A teďka nemáte ani korunu. Máte mámu v takovýhle prostě mrazáku a nemáte ani korunu, jaký pohřbí. Teďka moje máma chtěla do země a do země je to nejdražší. Takže já jsem moje známí naštěstí mi volali a podporovala mi každý den. Jestli jsem v pořádku, Josef Richtář mi každý den volal a dával mi instrukce, co mám všechno dělat, protože člověk ani neví, co v té chvilce má dělat. A já jsem si dala za úkol, že musím se snažit nějak jíst každý den, že musím pít, že musím spát a nesmím se zhroutit, protože kdyby se zhroutila, tak mámu nepohřbím a bratrovi nepomůžu. Prostě to bylo všechno na mě. Teďka z mých známých, nestydím se za to a rozhodla jsem se všechno to zveřejnit, protože ta situace už je tak v hrozných stavu. To už je prostě pod lidskou úroveň, co jsem všechno žila, že jsem se to rozhodla zveřejnit. Takže z mých známých, kdo mi dal 500, kdo mi dal 1000, kdo mi dal 200 korun, jenomže teďka máte udržet vlastně jídlo, teďka potřebujete mýho bratra udržet,
teďka potřebujete zařizovat všechny věci kolem a máma byla pořád v mrazáku. A teďka máma ještě než umírala, tak vždycky říkala, nechte mi v tom mrazáku mluvit. No a já jsem nevěděla, co mám dělat, protože ty peníze nestačily. A teďka tady je jedno pořební služba, tak zrovna ta majitelka byla na dovolené. Takže jsme čekali a termín nám dali až za 10 dní. Takže jsem čekala 10 dní. A pak jsem šla prosit, asi nám udělala nějaký splátkový kalendář, aby tu mámu jsme mohli pohřbit. A ona nám řekla, že za prvý teda, že nám musí změnit ten termín až za 14 dní. Bylo to v den mých narozenin, že jsem jí měla pohřbívat. Ale oni nám to změnili potom o nějaký den díl. Ale já jsem se snažila, jsem si řekla, tak co? Tak to budu odbrát tak, že prostě máma se mnou bude do těch narozenin, jako kdyby to se mnou byla a prostě musím to vzít zase na ten dobrý, jako musím si to nějak v sobě převrátit. No a pak nám to teda odbylo, že tady zajeli nějaký dva sourozence čínský a řekli, aby se nezlobili ten termín, že ten termín mámy dali prostě těm sourozencům, tím dětem, takže děti mají přednost, takže jsme termín prodloužili. Jenomže potom přijela ta majitelka té firmy a ta nám řekla, že prostě takhle to nedělá. Takže já jsem nevěděla, co mám prostě dělat, prostě ta máma byla v mrazáku a já nevěděla, co mám dělat, takže já jsem běžela na sociálku. Sociálka mi řekla, že už nedává žádný příspěvky. Takže jsem běžela tady na Biskupcí, tady v Plzni. Sekretář kněze se mi vysmál a řekl mi, tak maminku pohřbete, na co máte. A odešel. Sekretář kněze? Ano, ano. Tak ten se mi vysmál a řekl, že abych jí pohřbila, na co máme. A prostě odešel. Já byla úplně šílená, protože v Itálii nám pomohlo kolikrát i třeba tam existovaly čtvrtě. A tam třeba kdokoliv jakoukoliv pomoc potřeboval, jakoukoliv léky, cokoliv, tak prostě pomáhali. Tady nikdo nechtěl pomoct, já byla jak šílená, nevěděla, co mám dělat, jestli udržovat mýho bratra při životě, jestli obíhávat pohřeb, co mám dělat. Já nebejt mých známých, opět mých známých, který mi volali, jestli jsem v pořádku, jestli žiju i můj přítel, tak já nevím, co jsem měla dělat. Takže já jsem se oblíkla a vzpomněla jsem si, že mám kamaráda, který měl kdysi pohřební službu, neměla už jsem telefonní číslo a běžela jsem, protože byly akce tady na Rybníku, kde byl další můj kamarád, který mi dal kontakt na toho našeho kamaráda, jak měl tu pohřební službu a ten už ji prodal, ale dal mi kontakt na ty lidi, co ji mají teďka a díky jim jsem udělala pohřeb, který mi udělali na splátky, ale bohužel teďka třeba 5 měsíců ty splátky neplatím, protože nemám v čeho, je to hrozná ostuda. A maminu jsme teda pochovali a jak lidi mnozí si myslí, že lidi od pořební služby, že jsou lidi, kteří třeba nemají vysoký IQ nebo cokoliv, není to žádným případě pravda, protože ty lidi, jak se chovali k mé mrtvé mámě, to bylo něco neuvěřitelného. Ty lidi mi doprovázeli ten hlas celý pohřeb. Já když jsem šla moji mámu identifikovat do rakve a tuhle ty věci, pořád ty lidi při mě stály. Vezli jsme jí k baráku s tím pohřebním vozem, kde jsem chtěla, aby máma se podívala na 3 minuty ještě domů, kde zastavili, kdy z toho pohřebního vozu vyšli, aby jí dali hold. Já prostě, mě hrozně pomohla ta pohřební služba a jsem za to hrozně vděčná. Potom se stalo to, že jsem běžela za těma pěstounama a šla jsem malýmu synovci říct, že babička ho pozdravuje, ale že už na něj kouká z nebíčka, protože moje máma se učila nám říkat vždycky pravdu v životě. Vždycky prostě nenásilnou, ale aby jsme věděli o všem. Moje máma se snažila nám nikdy nelhat. A pěstounům i sociálkám jsem řekla jednu věc, kterou chci říct i na kameru a zveřejnit, že se domnívám, že to jsou lidský zrůdy, protože tohle to se lidem nemá dělat. Že si myslím a že jim přeju za 150 let nic zlýho, ale až nastane jejich čas na této země a budou chtít kolem, až budou tady z toho světa lidskýho a budou chtít kolem postele vnoučata a děti, aby si vzpomněli na mou mámu, jak mi ublížili. Tohle ty věci se fakt nedělají a mě to hrozně bolí, tohle ty věci. Já se tě... Mně je to tohle samozřejmě lidsky hrozně líto. Já s tebou samozřejmě cítím, protože já taky mámu nemám. Přišel jsem o ní, když mi bylo 26 let, takže máma mě do dneška chybí, takže naprosto chápu, co cítíš. Spíš je pro mě šílený tady tenhle tvůj příběh v tom směru, že ono se vlastně nevyplácí být slušnej, poctivej, obětavý.
Dneska se vyplácí být ten, který všemožným způsobem dokáže tenhle systém vyždímat. Být neupřímný, být vyčuraný, být vychytralý a dokázat prostě přes různý, nevím jaký způsoby, tenhle systém ždímat a využívat. Pro tyhle ty lidi ten systém asi tak je. Pro člověka, který potřebuje pomoc, který po státě celý život nikdy nic nechtěl, tak ta pomoc tady není. Je tady otázka tedy, žijeme v právním a sociálním státě? Protože podle příběhu Vlačky, podle mě ani náhodou. Já bych se ještě, Vlačko, zeptal, co se týče toho kluka. Jak je to teda dnes? Dnes je to, že malej vlastně ho vídám, jak jsem řekla, jenom u bráte. Oni mi nechtěli říct pěstouněný telefon sociálně, když jsem se ptala. A kolik mu je? 11, tak mi nechtěli dát taky telefon. A dokonce sociálka se usmívala a říkala, že je malý mu tam dobře u těch lidí. A já říkám, ano, možná jsou to slušní lidi, možná jsou to hodní lidi, ale není to rodina. To já jsem jim dávala příklad. To je, Jirko, kdyby si měl manželku a já tě vzala, ukradla tě, protože říkám ukradla té rodině, a budu mít všecko, budu miliardářka, dám tě drahý auta, dám tě oblečení, u mě se budeš mít dobře. Ale nebudeš mít tu lásku. Ty mě zavřeš, jasně. Ale nebudeš mít tu rodinu, tvou rodinu. Takže co to je za paragon? Ale věci, co následovaly ještě potom, jsou strhující. Když moje mamina jsme ji dokázali pochovat, můj bratr měl jít do léčebny, měl podstoupit léčbu, byl i nemocnej hodně. A bratr to nevydejchával. Teďka co nastupovalo potom? Já jsem mě volali z Barandova, protože musím poděkovat teda televizi Barandov, musím poděkovat Face Hunters, která mi vždycky podporovala a snažili se mi dávat mnohokrát práci, tak jim hrozně děkuji i za tu podporu, jak mi dávali práci, takže jsme měli finanční i podporu z téhle strany, tak jim děkuji. A opět mi volali z Barandova, že potřebuju modelku středního věku mluvící italsky. Takže já byla, to bylo asi 14 dní po pohřbu, 10 dní po pohřbu. Já byla ubrečená, že jo, bratr měl druhý den nastoupit do nemocnice, tak já říkám, hele bráchu, já se namaluji si kruhy pod očima, vemu si na sebou nějaké šaty a pojedu, třeba vyděláme nějakou korunu, aby jsme nějak začali. Takže jsem si vzala růžový dlouhý šaty, vzala jsem si střevíčky bílý a bratr mi říkal, hele ségra, já nevím, jestli to zvládnu, jestli dojdu na sociálku, dovezeš mi tam autem? A já říkám, tak musíme chlátat, aby jsme to teda zvládli. Tak jsem ho vezla na sociálku, měl dostat 2000 a chtěl jí použít jako na nějaký, jak se to říká, hygienický potřeby s sebou do nemocnice. Jenomže tam seděla opět ta úřednice, která už mi jednou řekla, že jednou jsme nahoře, jednou dole, že se mě vygooglovala. A na základě tohohle nedostaneš ani korunu? Ne, řekla mi, to nebude dneska, to bude až zítra. A já říkám, prosím vás, nezlobte se, můj bratr nestojí na 2000 korun. Já bych byla ráda, kdybyste bratrovi... To je Mailand. ...mohli dát nějakou podporu, aby zítra jde do nemocnice a nevím, jestli dojde domů. A ona mi řekla, helejte, to není vaše věc, ať jděte z kanceláře nebo zavolám ochranku. A já říkám, nezlobte se, ale když můj bratr při zpracování osobních údajů nemá problém, aby jsem tady byla, tak nevím, proč by se měla jít pryč. Já jsem vždycky byla u mý rodiny vší, když něco potřebovali. Ona tu ochranku zavolala a já jsem na ně zavolala policii České republiky. A vím od matury, když jsme řešili domácí násilí, že policie České republiky má vyslechnout jak jedno od druhého. Upozorňuji, volala se mě já na ně, ne oni na mě. Policie přijela, přijeli pánové, tak 190 cm vysoký, udělaný. Policajt vyslech paní, na mě strašným způsobem řval. Ten policista na tebe. Ano, já jsem volala znova, protože oni potom chtěli odjet, už se mnou nebavit, tak jsem volala znova jejich číslo na ústřednu, říkala jsem, že aby prostě mi to vyslali, už jsem zašla křičet, že to chci řešit. Oni to řešit nechtěli. A když jsme vyšli tam z toho úřadu, jak se to říká, z té sociálky, tak tam bylo plno lidí a ten policista, který na mě nekřičel, tak jako když chlap, tak mi říkal, místo, abyste šli do práce, než tady sockovat. A já, jak jsem obětovala léta mýho života, tak říkal, co si to ke mně dovolujete. A on šel proti mně a jako když chlapi servou v hospodě, takhle mi stačil do ramen, že já jsem upadla na zem.
Ano. A já jsem upadla na zadek a jak jsem šla k zemi, tak jsem se takhle o ruku, takže jsem si tu ruku pomožila, tam mi hrozně bolelo. Začala jsem se třást a brečet, protože za první jsem byla po pohřbu mámě. Za druhý jsem nečekala útok od policie České republiky. Takže já jsem seděla na zemi a Josef Richtář, můj kamarád, bývalý policista, tak jsem mu volal, co mám dělat. A policajti na mě křičeli, aby jsem hned vstala. Já jsem člověk, který jsem sportovně založená, jsem zdravá, ale když sedíte takhle na zemi a policista se stoupne před vás, zkuste nakročit a stoupnete si. To nestoupnete si. Pomocí určitě. Oni mi vytrhli ten telefon, jenomže si nevšimli, že ho netýpli. Prostě mi ho vytrhli, spoutali mi do pout, vedli mi za ty pouta, aby ty pouta se utahovaly. Spoutali tě proč? Nevím, spoutali mi, ty pouta se utahovaly. Ne. Prostě, já jsem myslela, že mi prasknou kosti v zápěsí, to byla taková bolest, že jsem přišla. A tohle všechno se odehrávalo v Plzni? Ano, ano, v Plzni, před sociálkou. Já myslela, i mi tekla krev, měla jsem šrámy od těch želízek. A u auta jsem myslela, že to se mnou sekne, já jsem myslela, že omdlím. A já jsem na ně řvala, že chci záchranku, oni vůbec nervali jak to zvíře. A u toho auta jsem myslela jenom na mýho bratra, aby se se mnou něco nestalo, abych neskolabovala něco. Takže u toho auta oni telefonovali, tak já jsem si na chviličku sedla na zem, aby jsem sebou to nešlehla, aby třeba nepadla jsem na spánek nebo na něco. Tak jsem si radši sedla. Oni mi opět jako zvíře zvedli takhle, takže to bolelo. Zlomili mi za krkem a hodili mi do auta jako to zvíře. Když jsme přijeli na policejní stanici, tak asi já nevím, za jak dlouho, za hodinu. Ty znáš ty jména těch policistů nebo ne? Neznám jména, protože policisti nemají jména, mají jenom čísla, no, asi neznám. A když jsem se teda trošku uklidnila, tak jsem jim řekla, ať mi i hned ty pouta dají pryč, protože asi 2 hodiny mi tam nechali sedět v poutech, tak jsem řekla, aby ty pouta mi i hned dali pryč, že chci svýho advokáta svůj telefon, aby mi navrátili, že nevím, proč mi sebrali telefon. A že se můžou stydět, že s Macurou jsme dělali veřejně v televizi domácí násilí. A oni to násilí páchají veřejně a ještě chlapi v uniformě. A že se můžou stydět proti bezbrané ženské, která nic neudělá a má mámu po pohřbu, se takhle chovat. Takže telefon mi navrátili, potom mi odendali želízka. A ještě se mi vysmívali, že jestli nebudu, to jsem řekla, že chci taky smrkat, že jestli nebudu hodná, že mi dají do cely, že mi zavřou do cely na 24 hodin nebo na 48 hodin. Na 48 hodin. Ano, takže se mi vysmívali. A já jsem mi řekla, hele, já mám v sobě takovou bolest, když vám umře máma, že už je mi to úplně jedno. A když jste takový hulvátík ženský, tak si se mnou dělejte, co chcete. A už mi to fakt bylo úplně jedno. Já jsem myslela jenom na toho mýho bratra, jestli vůbec došel, co s ním je. To, co jsi teďka popsala, tenhle ten zákrok se odehrál na sociálním úřadě v Plzni. Musí být i kamery, musí tam mít sociální úřad kamery, jestli tam jsou. Takže co, žijeme v právním státě? Je možné, aby na základě toho, že nějaká úřednice, která je obyčejná lidská hyena, lidská zrůda, místo toho, aby byla, měla soucit, aby dokázala lidsky chápat, tak vyhodí Vlaďku z místnosti, zavolá na ní ochránku a z téhle z té situace se vyvine to, že ženskou, místo toho, aby šli vyšetřovat páni policisté, co se tam odehrálo, tak se to obrátí proti ní. Policisté ji napadnou, zraní, chovají se k ní, jak kdyby to byl největší kriminálník, nějaké recidivista. To je prostě neuvěřitelný. Já jsem z toho měla úplně šok a měsíc a půl jsem nosila límec. Já jsem měla bolesti ruky a měsíc a půl jsem nosila límec, jak mi bylo v krku. Policie České republiky pomáhat a chránit? Tohle je podle vás pomáhat a chránit? Dívíte se, že se občané této země k policistům chovají tak, jak se chovají, když mezi vašich řadách, páni policisté, jsou takovýhle prasata, protože to se jinak nedá nazvat. A teďka já se ti zeptám, ty jsi vás potom k lékaři? Já jsem jela do nemocnice a nemocnici mi dali límec. Takže ty máš nějakou zprávu s nemocnicí. Takže já bych to viděl tak, že tuhle tu zprávu doložíme a budeme požadovat následně z toho dne ten incident, který se stal na úřadě, sociálním úřadě v Plzni, to asi víš tu adresu, že jo, určitě. No a my budeme požadovat po policii dokumenty, aby jsme zjistili, kteří dva pánové se chovali jako naprostý prasata.
kteří zneužili svoji pravomoc. Takže nezlobte se na mě, vážení policisté, myslím si, že jestli mezi vámi jsou ti slušní, tak by možná, pokud tohle někdo z vás uvidí, mohl reagovat sám, protože tohle to určitě nenecháme jen tak být. A to se stalo ještě to vlastně, že oni si nevšimli, že to Josefu Richtářovi típli, takže on všechno slyšel. Takže ten hovor je nahraný? Není nahraný, ale on to slyšel. On byl na telefonu a on to všechno slyšel, protože oni mu to netípli. On slyšel, jak s tebou jednají, ano, jak na tebe řvou. Ano, ano. Takže on vlastně volal po těch policejních stanicích, kde jsem, kam mi dovezli, aby věděl vůbec, co se mnou je. A oni mi ten telefon odebrali, takže oni to sebrali. Pan Richtář ví, že ty víš tu policejní, to si pamatuješ, jako kam tě odvezli? Ano, ano. Takže přes ten šok si tohle pamatuješ, ano, víš? Ano, ano, jsem. A nějaká zpráva z toho existuje? Ano, existuje. No tak se ty policisté určitě musí dát zjistit. Určitě podle čísla a podle čeho, no jasně, co samozřejmě. Se stalo, se dá zjistit. No to je neskutečné. No to je neskutečné. Já se tě zeptám, prosím tě, tady po tomhle všem, když vlastně bys už víceméně vypotřebovala veškeré možnosti, no, nevím, kam se obracet? Ale nevypotřebovala, Jirko, protože ještě následovaly další věci. Protože moje půd pokračuje. Já když se staly tyhle ty věci, můj bratr byl teda na té protialkoholní léčebně, dobrovolně upozorňuji, takže já jsem zašla pátrat víc po synovci, zašla jsem víc hledat práci na každý den, aby jsme se sebrali z těch dluhů, aby se mohla bojovat, protože třeba i Josef Richtář, když je bývalý policista, kolikrát mi nadiktoval dopis třeba k exekutoru, dvakrát mi to neuznali, ale když to napsal advokát advokátskýma slovama, ale vlastně to byl stejný význam, takže to uznali. Takže vlastně, když člověk nemá peníze, tak nemůže to bojovat, protože nemá na toho advokáta. Byla jsem tady v pekle, tak jsou advokáti vlastně zdarma. No to se jmenuje tady taky kulturní středisko. Já si myslím, že ty v pekle seš. No to jsem teda. No a tam jsou advokáti zdarma, ale tam čekáš 3hodinový fronty a mají na tebe 10 minut a stejně ti nepomůžou. Takže vlastně jsi bezbraný, nevíš, jak se bránit bez těch peněz. A teďka ještě, když jsem si, vlastně já jsem tady jak cizinka, jak jsem 23 let tady nežila, tak ani nevím, jak to tady chodí, ten svět. Ono něco jiného, když sem přijedeš na dovolenou, a něco jiného, když tady žiješ. A teďka si hledej práci na každý den. Za prvý, já jsem pracovala celý život na volné noze, a za druhý, já jsem ani nevěděla, jak se všechno, jak jsou tady ty firmy, nebo kam jít, nebo tohleto, takže jsem se ptala. Jenomže nejhorší bylo, že na schůzkách, když jsem chodila, ze mě byli vždycky nadšený. A potom, když se zjistili, kde mám nastoupit, mi řekli i na podmínkách všechno. Já byla nadšená, že budu mít práci. A když tomu mělo dojít, tak třeba za den, za dva, za tři, tak mi zavolali, že buď kvůli exekucím, anebo kvůli bulváru, že mi nevezmou. Takže já vlastně nevěděla vůbec, co mám dělat. No to je skvělý. Takže já jsem začala dělat i takový obyčejný práce, aby jsem vůbec mohla nějak přežívat. Ale stejně mi to nestačilo na všechny ty věci. To je skvělý. Takže jestli tomu dobře rozumím, takže díky tomu, že tento stát, a doslova do písmene, tento stát zapříčiní tyhle ty problémy, protože jakmile se dostanete do problému, je to řetězová reakce. A nabalujou se ty problémy jeden za druhý a to je prostě dané. Takže někdo se dostane skrz tento stát, ano, do problému, protože tady někdo chce bojovat o syna, o synovce, zadluží se kvůli těmhle těm věcem a následují tyhle ty všechny, co jsi nám právě vypověděla. A ostatní vydělávají. A ono prostě, já fakt hledám slova, jak bych tohle pojmenoval. Takže člověk, který má tu snahu, chce, snaží se, hledá, tak díky tomu, že tady existuje internet, Google, že tady existuje bulvár, že se člověk dostane skrz státu do exekucí, tak tenhle stát mu řekne, máš smůlu? Co teda, hoď si mašlu? Já se divím teda v tom případě, že na těch úřadech, těch sociálkách, není taková místnost, kde je nějaký ten úředník a v tu chvilku, když z toho úřadu odcházíte, že vám nedá tu smyčku a nedoporučí nejbližší strom. No ale co dělat, jako člověk, hlejte, vemte si ten systém, vemu vám dítě. Teďka mi chtějí vzít přístřešek nad hlavou. A teďka problém je v tom třeba, že já, Jirko, jsem našla... Ještě vidíš to, přístřešek. Jestliže v tomto státě, já tomu vůbec nerozumím, jak je možný, že v tomto státě můžou podnikat firmy,
tak, že to už se nedá pojmenovat to, co oni dělají, ani jako lichvo. 3000 denně úroky nasadili. Že půjčky, které si tady dneska lidé můžou vzít, jsou takového rázu, že, jak říkám, se to už nedá pojmenovat ani lichvou. To je prostě bohapustá krádež. A tohle ten stát, tenhle rádoby právní stát, to umožňuje. Takže, jestli tomu dobře rozumím, takže toto podnikání, které ničí lidi tohoto státu, stát podporuje, má z toho peníze a je to tedy legální, tohle přijde dneska někomu normální, takže nezlobte se na mě, tento stát, právní stát, sociální stát, ještě mě toto někdo chce tvrdit, že žijeme v právním státě? Tento příběh si myslím si, že je víc než vypovídající o tom, co tento stát dokáže, co způsobí úředníci, kteří se chovají naprosto nehorázným způsobem, kteří vlastně berou zákony do svých rukou. Vlaďko, takže teďka teda kluk, jaké kroky s ním podnikáš dál? Takhle ještě, abych se vrátila jednoho na chvilku k tomu dětskému domovu. Než se to stvalo s tím malým, tak tam byl chlapeček asi 7 lety, který se vždycky na mě usmíval a koukal se na mě, že mě měl rád, jako sympatii ve mě měl. A já jsem vždycky s ním prostě povídala si, smáli jsme se na sebe a byl mi hrozně příjemný. On nebyl moc hovorný, ale prostě měl radost, když mě viděla, já jsem někdy dala bombony. A najednou jsem ho nevídala, tak jsem se těch chlapečků ptala, co s tím Radkem je. A oni mi řekli, no on zlobil, tak ho dali na psychiatrickou kliniku. Takže moje otázka je, jestli ty děti dopujou a zavírají na psychiatrickou kliniku, z jakého důvodu. A říkala vlastně i vychovatelka školky, že ty děti potřebují domov, tak proč je nedají do domova? Teď naše máma nás nedopovala psychiatrickýma práškama, naše máma nás nemlátila. A vlastně jsme vyrostli, jak je možné, že používají takovýhle techniky? Jako domnívám se, že nevím, ale já si myslím, že prášky, které lidi berou, když je potřebují brát, jasně, ale když ne, tak na jednu stranu vám pomůžou a na druhou stranu vám uškozují. Proboha, jestliže se tady teď bavíš o 7letým klukovi, který najednou tam nebyl a dozvíš se, že je na psychiatrické léčebně. 7letý dítě, 7letý dítě, to si snad někdo dělá takzvaně kozy. To je něco nehorázného. Jako, jaký, co to tohle, kde to žijeme? Náš malý tam byl 3 měsíce a vím si, že to bude mít papírek, prášky a nikdo ti nevysvětlí, nikdo nám to nevysvětlí, proč, já o tom nevím, proč mu dávají. Papíry, prášky, tady je otřesný, jak tenhle systém funguje, vlastně nefunguje. Co tohle je, to je, to se nedá pojmenovat, tohle svinstvo, Já jsem hrozně z toho zlomená a teďka já chci říct ještě, co následovalo potom, protože to mělo všechno ještě velkou dohru. A čím víc, proč tady jsem, čím víc do toho šťourám, tím vidím, že to není můj příběh, že tuhle těch příběhů je to hodně. To nejseš určitě samotná, ale jenom v tomhle z těch dalších hledisek, protože když já někam půjdu a řeknu můj příběh, si třeba můžou myslet jedna bláznivá, hysterická ženská. Ale když těch lidí je víc, tak asi na tom něco bude. Něco? Já jsem se dozvěděla, že třeba, já jsem byla i v tom Máte slovo a mluvila s ministryní Marksovou. Já jsem byla i na... Takže ty ses obracela na nějaké politiky? Ano, mluvila jsem i s advokátkama prezidenta Zemana. Mluvila jsem s paní Vodičkovou. V poslední době jsem se obrácela na pana Okamuru. Několikrát jsem volala, slibili myslím osobní schůzku. Volala jsem i na ministerstvo sociálních věcí, kde to je úplně legrační. 3 hodiny jsem s tím Jirko strávila a chtěla jsem jeho sekretářku, že chci s ním osobní schůzku. A s ministrem sociálních věcí. Ano, a spojovatelka mi řekla, že jí musím říct, proč chci jeho sekretářku. Já mám říkat každému... Počkej, spojovatelka z toho úřadu. Ano, a já mám říkat každému takhle citlivý věci a nespojuji. Počkej, Ano, ano. Spojovatelka ano, na ministerstvu sociálních věcí ti řekla, že chce vědět, proč chceš mluvit s tím a s tím úředníkem. Ano, ano, ano. A jinak mi nepřepojí a taky mi nepřepojila. Spojila mi na tiskovku, já nevím na co všecko, ale na sekretářku ministra mi nepřepojila. Takže i můj způsob je, já tu medializuju proto, za prvý nejsem sama, těch lidí je hodně, já mluvím za mě i za národ. A hlavně, když ty nahoře neví, co ty lidi obyčejní tady prožívají, tak jak si můžou něco dělat? Teď vlastně my jsme součást toho národa a ta vláda je tady pro nás.
A ještě další věc je taky, že je to divný. Já vlastně je to divný, protože já když jsem nastoupila do práce, kde mi teda vzali, firma se nezajímala, že mám exekuce, ani že jsem byla v bulváru, tak jsem nastoupila a můj první plat za školní byl přes 5 000. Z těch 5 000, pochopitelně dojíždění do Prahy mi stálo 400 Kč denně autem a musela jsem autem, i vám to vysvětlím proč, protože můj bratr měl 5% na přežití, takže mě šlo o to vydělat nějakou korunu, protože jsme potřebovali peníze, a to s ním dopadne špatně, tak jsme potřebovali na pohřeb, a to s ním dopadne dobře, tak jsme potřebovali stejně se zvednout. Takže jsem jezdila do práce, z práce jsem jezdila i hned za ním na Áru a každý den, takže mi to stálo 8 000 za měsíc to dojíždění, kde mi pomáhal přítel a mý přátelé, aby jsem vůbec mohla začít nějakou práci. Z těch 5 000, co jsem si vzala, vlastně co jsem dostala za to školení, tak jsem zaplatila advokáce za dopis a za splátkový kalendář, aby navrhla nejstaršímu exekutoru, kde jsem měla nejstarší dluh. Ona mu to napsala, já jsem mu to poslala. A potom, když jsem dostala první plat, další dva exekutoři, aniž by mi nic řekli, tak mi z platu si strhli a mě přiletělo na účet 12 400. Když odpočtete 8 000 za dojíždění, mi zbylo 4 000. Takže já jsem nemohla dát tomu exekutorovi, za kterého jsem zaplatila za dopis, prostě splátku. Teďka je další věc. Mě by zajímalo, ta práce tam teda po 3 měsících řekli, že to skončilo ten projekt, takže jsem ji skončila. Ale mě by zajímalo, teďka jestli přijdu opět, jak normální člověk, když teda mu zbyde tak málo peněz, když ty exekutoři mu to vemou, když třeba přijdu opět, kam mám jít, jak si mám třeba ušetřit na nový byt? To nikoho nezajímá. Dobře, v tomhle státě tahle situace nikoho nezajímá. To je přesně ono, to, co říkám, my nežijeme v právním státě. Ale mě by zajímalo, když třeba člověk si chce pronajmout byt, tak potřebuje 5 splátek dopředu. Jedna realitka, jeden nájem a 2 nebo 3. Další zlodějina. Jak si člověk může našetřit, když mu to vemou? Takže člověk nemá ten přestupky, když ho vlastně vemou dítě, už jste oslabený. Máma vám umírá, jste oslabený. Přicházíte o majetek, jste oslabená. A to není jenom majetek, to je dětství, kde jste prožili dětství, kde jsou vzpomínky. To není moje dření, to je dření mých prarodičů. To je totiž úplně jednoduchý. Exekuce. Exekuce a exekutoři je takzvaně stát ve státě. Exekutoři jsou obyčejní mafiáni. A tohle všechno, milá Maťko, je podporovaný tímto státem. Protože si jenom řekněme, a říká to už hodně lidí, protože o tom hodně lidí ví, totiž tento stát parazituje na exekucích, a to proto, protože z exekucí má stát 21% daň. No, ano, jaký to byl, když vrazili k nám do bytu? Takže proč by stát měl nějak postupovat proti exekutorům? Nebudou. To je jednodušší zničit a zničit doslova do písmene takovou ženskou, jak seš ty, než se tady zaobírat nějakými přestupkovými řízeními a komisemi, že se exekutor dopustil takzvaně nějakého špatného chování nebo nezákonného chování. Ale víte, jak to bylo, když nám vrazili do bytu? Ráno, brzo ráno, tak koukali. Jasně, oni ti vyvrátí oklidě o dveře. Když jsem myslela, že se vyvrátí dveře, tak jsem otevřela celá zděšená. Moje mamina ležela v pokoji nahá v pamprskách. Oni mi ukázali nějakou průkazku, že jste to nestačí ani přečíst. Po probuzení jste byl ještě takový napůl spali a vrazili do bytu, hrozně křičeli a běhali po bytě. Já jsem se úplně třásla, to bylo jako gestapo, když vrazilo. Ano, a já to říkám, je gestapo. Vy jsme jenom 2 ženský, které jsme v bytě, musíte dělat takový máma je nemocná na srdce. Je to vůbec nezajímalo, Jirko, vůbec se to nezajímalo. Já jsem z toho měla takový šok a člověk teďka žije ve strachu, co zase bude. Ale já se snažím všude možně získávat informace. A čím více o to zajímám, čím více nechci vzdát, tím víc nacházím větší svinstva a špíny, které se zde dějou. Jenomže nejhorší je, že nejsem sama. A těch příběhů, různých příběhů, strhujících příběhů je řada. A to, co bych chtěla pro ty lidi, já nemám už co ztratit. Já jediné, co mi zůstalo a za co jsem vděčná, je moje zdraví a moje osobnost. Takže nechci získat moji čest, nechci získat moji ztratit, tak. Takže já jsem se rozhodla to všechno zveřejňovat. Chtěla bych mluvit nejenom za sebe, protože moje máma chudák už je mrtvá. Bojuju ještě za to dítě, bojuju za práva dětí, za práva rodin, bojuju za všechny, kteří jsou v takovéhle situaci. A chtěla bych, aby mi někdo pomohl s jakoukoliv radou, s financí, s prací, s čímkoliv, aby mi někdo pomohl bojovat v tomhletom, postavit mě na nohy, vytvořit úsměv.
prosím i všechny, kdo třeba i má zájem vytvořit nějaký projekt, kde bychom mohli nastavit šablony těch jednotlivých příběhů a lidí, aby lidi se mohli orientovat, co dělat v různých situacích. Protože žijeme v takové době, kde vám dávají nepřesné informace, i když existuje internet. I když si to na internetu najdete, tak nikdy v těch situacích nevíte. Já tě přeruším. Oni ty informace se nám nepodávají. Informace se nám naschvál zamlčují. Pokud vy nejste v dané problematice vzdělaní, nemáte šanci. Oni tady ty zákony jsou pro ty lidi. Oni jsou vytvořený. Ale oni se naschvál zamlčují, aby se ten stát náhodou neokradl o nějakou tu korunu, aby nemusel vydat nic navíc pro svý občany asi. Tak proto se ty informace zamlčují. Mě ještě zarazila jedna věc, ty jsi mluvila o prezidentské kanceláři. Ano. Pomohl ti někdo? Tak já jsem chtěla říct, že v té prezidentské kanceláři přišly dvě advokátky prezidenta Zemana. Můžu říct, že to byly dámy ve věku, hrozně na úrovni. Nějaký informace mi určitě podali, ale bohužel mi bylo sděleno, že náš prezident nemá pravomoce. Takže mi odeslali, že mám se obrátit na ministerstvo sociálních věcí, kde vlastně spojovatelka mi nechtěla, jak už jsem řekla, spojit, protože chtěla vědět všechno, co se děje. Ty zmenovala ještě nějakou ženskou z politické sféry, na kterou se obrátila? Na paní Marksovou, ministryni Marksovou. Musím říct, že ten případ vyšetřovala, ale že to nějak nedopadlo. Další ženu, kterou jsem poznala, kterou si velice vážím, a to je paní Schneiderová, která je teda asistentka Ivanka Schneiderová, která taky bojuje za práva rodin. Hrozně si vážím jako Jirku Černolovskýho, který se nebojí, protože lidi se bojí tady v Čechách. Já se jim nedivím, protože se bojí, že přijdou o přístřeší, že přijdou o děti, že přijdou o práci. A vlastně já jsem taky přišla o všechno. Takže já jsem tady a mluvím a prosím o pomoc, aby ty lidi v tom něco dělali, aby si uvědomili, co tady prostě zažíváme. Prostě tato situace, která potkala Vlaďku, může potkat kohokoliv z nás. Může. Naprosto kohokoliv z nás. Protože jak nemáme ty mocný, ty známý, ty, co dokážou to zařídit, protože jsou na těch úřadech, protože mají ty další známí, tak pokud tohle takzvaně tímhle s tím nedisponujeme, tak nemáme šanci. Ještě se jmenovala další jméno, politika. Pane Okamura? Jo. Ano, pana Okamuru jsem několikrát po svých tajemnicích sekretářkách oslovovala na osobní rozhovor. Slíbili mi to, ale bohužel potom mi řekli, abych napsala mail. Se k tomu vyjádřili. Ale víte co, i panu Babišovi jsem psala, pan Babiš mi psal SMS-kou, že určitě se sejdeme, ale po volbách mi napsal, že na osobní zkusky nemá čas, tudíž abych mu taky napsala mail, ale víte co, já si myslím, že maily, že těch je takovýhle štos a že se ani na ně moc nekouká. Já jsem člověk, který chce všechno řešit mezi čtyřma očima a s tím člověkem asi myslím, že papír zkousne všechno, ale takový to je opravdový, když ty dva lidi se sejdou a když se to tam rozebere, protože jenom když člověk má prostor říct všechny věci, tak ten druhý si uvědomí, o co jde, protože asi kdyby v nějakých pořadu mi dali 5 minut, tak asi nemůžu říct tuhle ty všechny věci, co mi tady kluci dali možnost a dali prostor, že vám můžu všechno říct, abyste pochopili celkovou situaci, která může nastat nikoli z vás, protože když vám umírá máma, když vám vemou přístřeh, jste oslabený. I když jsem byla silná osobně, když se snažím bojovat, ale pořád vás to oslabí. Umírá vám máma, nemůžete dělat věci, co se mě dělat dneska. Musíte pomoct mámě. Přijdete o přístřešek, řešíte, jak o něj nepřijít. Je to prostě hrozně složitý. A hlavně je taky, kdo vám může pomoct. Moje otázka je, kdo, na koho se můžete obrátit skutečně a kdo vám skutečně může pomoct. To je moje otázka. A já bych chtěla vidět od pánovi z vlády, ať se někdo postaví, ať prosím někdo řekne na veřejnosti, co lidi mají dělat v dané situaci, jako jsem byla já, nebo jaký jsou mnozí z nás. A jak jako poctiví lidi můžou se zvednout jít dopředu. Ať jsem v takovéhle situaci. Já bych řekl lidi, kteří mají ten zájem.
jít dopředu, mají zájem ne parazitovat na tomto systému, ne ho zneužívat a využívat, ale mají zájem dostat práci, mají zájem se z toho vyhrabat a postavit se na svoje vlastní nohy. A nejenom oni sami, ale jak vidíte, chce pro svého synovce, chce Vlaďka to nejlepší. A přesto je v tom bráněno. Takže to je skvělý. Takže tady zmenovala několik jmen politiků. Ano. A já teda asi pochybuju o těch jejich slovech, že nám záleží na občanech této země. Protože jestliže se... A třeba se nám někdo vozve. No, to jsou zvědavé. Ale víš co je nejhroznější? Že vlastně teďka v tuhletej době, jak jsem vlastně zničený člověk, my jsme žili v humorné rodině. U nás byla pohoda, legrace, všecko. A v posledních letech jsme tak zrujnovým, že tam chyběl úsměv od srdce. Protože nikdo jsme nebyl šťastný. Tam nebylo už to štěstí té rodiny. A mě by zajímalo teďka v tuté době, když je vlastně země zničený člověk, jak vlastně můžu si vzít teďka synovce. Já teďka vlastně co žádám, s ním jenom styk. A musím se dát dohromady, abych se mohla postavit nohy. Ale dobře, jak dlouho to bude trvat? To už potom bude dospělý, to už mi nebude potřebovat. Proč teda dávají do pěstounské rodiny pěstounům 18 000, místo aby podpořili biologickou rodinu? A nebo takhle, my jsme podpořit ani nechtěli. My jsme chtěli ze začátku, jenom aby nám ho dali. My jsme ze začátku měli všechno. Já tomu rozumím, tak jestliže tvoje maminka... Tři byty jsme měli. Jestliže maminka se zbaví bytu, odstěhuje vlastně v první fázi, jste v Itálii, prodá byt, připraví pro malýho krásný prostředí, domov pro něho, nic se z toho nestane. Následuje další akce, kdy teda Vlaďka zahodila, vystostovala do písmene, zahodila svůj život, jela s maminkou do České republiky a zase další riziko cesty, že jo, člověka, který je nemocný, přesto tohle absolvovali, proto, aby zase mohli být na blízku tomu klukovi, získat ho do té péče, aby ten kluk byl u milujících lidí. A ono se nám to nepodaří. My jsme měli dva byty ve vlastnictví a velkou pronajatou. Byty ztrácíme, máma zemřela a synovec je někde jinde. Kde my ztrácíme miliony, ztrácíme vlastně tu víru v rodinu, tak vlastně jiní na tom vlastně vydělávají. Parazitují. Doslova do písmene, parazitují. Protože tady je další ještě věc, kterou jsme nezmínili, a to je právě podpora těch pěstounských rodin. Protože tam se cpou peníze vrchem dolem. Ale proč? Z jakého důvodu? Proč se do pěstounských rodin cpou prachy? Z jakého důvodu, když to dítě může vyrůstat ve své vlastní rodině? My jsme nechtěli peníze, my jsme chtěli dítě. Nic, od toho státu tam nikdo nebude nic chtít, sami se o něho postarají, dají mu lásku, dají mu všechno. Takže proč ten stát podporuje ty pěstounské rodiny? Z jakého důvodu? Co v tom je zase za svinstvo? To je prostě neuvěřitelný. A ještě se vrátím k pánům politikům. Jestliže vážení páni politici, vy takhle budete opovrhovat lidským neštěstím, lidskými potřebami, lidskými prosbami. Myslíte si, že vám napříště někdo uvěří to, že vám jde o občana? No a tady je problém, že člověk se k ním ani nedostane. To je že další člověk věc. Nemá možnost. Prostě když někdo dělá takovouhle funkci, tak by měli vyslechnout ty občany. Samozřejmě. Já vím, že jich je hodně, ale měli by mít na to lidi, kteří je vyslechnou, co se vlastně děje. Protože jak se může dozvědět, jak ten národ žije, jaký potřeby má, nebo co potřebuje vylepšit, co se tady potřebuje udělat. Když je nevyslyší, tak jak to můžou vědět? Jak můžou jít dopředu, jak můžou udělat plány na všechno? Každopádně tahle situace, když položíte tu otázku, kam se obrátit, jak ji vyřešit? Člověk má snahu, snaží se postavit se na své vlastní nohy. Nežebrá, snaží se postavit na své vlastní nohy. A přesto, jak je vidět, tady z toho není východisko. To přece není možné. Tohle z toho musí skončit. Tahle ta bezohlednost, tenhle hyenismus, to musí skončit. Není možný, aby takhle se chovali úředníci na úřadech. Není možný, aby politikové nevyslyšeli člověka. Nebo ho opravdu potřebujete jenom na ten papír, aby vám to hodil do té podělané urny? Na tohle potřebujete toho člověka? A víš, co mi řekli pěstouni? Já jsem řekla, prostě chtějí našeho malýho. K němu jist necítíte, pro vás je to cizí dítě.
A jestli jste chtěli nějaký dítě vychovávat, tak si vemte dítě, kdo nikoho nemá. Je plno dětí, kdo nikoho nemá. Pěstouni ti řekli, aby si zažádala o cizí dítě? Ne, já jsem jim to řekla. Já jo, jsem takhle. A oni mi na to odpovědi, no jo, ale my jsme chtěli chlapečka. Jo, to je úžasný. Takže ještě vlastně jakoby z nějakého katalogu, aby si vybírali. Nevím, ale já jsem z toho byla hrozně zklamaná, hrozně. A dělají mi všechno pro to, aby prostě s malým se nevídala a potrhávají mi nohy. A je to i proti zákonu, protože zákon zní, že pěstounská péče má podporovat biologickou rodinu, což oni nečiní. Ne, tady to není tak. Tady to rozhodně tak nefunguje. Vaťko, já jsem moc rád, že jsem si vyslechl tvůj příběh. Já vám děkuju, že jste mi dali, kluci, prostor. Já doufám, že se nám někdo z vlády ozve, z pánů. Hrozně ráda, aby můj příběh jako vzor vzal pan Soukup na Barrandov, aby ho rozebral. Já ti můžu slíbit, že teď do toho konce týdne to nedám, ale příští týden tam minimálně dvakrát, třikrát si zajedu a budu, pokusím se o osobní jednání s panem Soukupem a budu se snažit vysvětlit mu tuhle situaci, příběh, jeden z mnoha příběhů. Jeden z mnoha, možná ze 100 000 příběhů v této zemi. A kdo může dát nějaký prostor, radu nebo cokoliv, klidně se obraťte. Já budu vděčná za všechno, co bude pomocí tuhletím situacím a pomoc hlavně tím dětem, kteří jsou ještě v dětském domovu, aby je neodsuzovali, lidem, kteří jsou v nouzi. Moje máma odmala nás učila, že to není o rodině jenom, že to je i o lidech. Když můžeš pomoct, proč nepomoct? A i italský národ si pomáhají. A já vidím třeba, že v těch Čechách to je taky. Ale ty lidi tím systémem se bojí, prostě ty lidi jsou sevřený v sobě a bojí se prostě otevřít se. Vaťko, to je účel. Ten systém to má takhle nastavený, ten systém to dělá na svou. Ale já když se k někomu otevřu a chci pomoct, ty lidi vidím, že na mě reagují kladně. Oni neřeknou ne, oni naopak obdivují, že někdo se zastavil jistě, že, a pomohli. To je zase tím, že žijeme v té době a já mám tu myšlenku taky, nebo spíš věřím tomu, že my žijeme v dnešní době, kde je spousta toho špatného. Bohužel svět se prdelí v obrátě. A dneska v tom světě vidím víc té, jak bych řekl, morální úpadek. Víc zášti, víc zloby, víc závisti. A právě proto však vzniká ten opačný pól a to je to, že lidi reagují právě na tu danou situaci, když se jim člověk nabídne, ukáže srdce, dá možnost nějaké naděje. Chybí lidskost. Chybí, ano. Lidskost. A proto ty lidé tu lidskost vyhledávají. Ano. Vaťko, já jsem moc rád, že jsme se poznali. Já taky, Jirko, jsem hrozně věčná, děkuju moc. A budeme se snažit s tím něco udělat, nenecháme to rozhodně uspat. Děkuju. Přátelé, já se s vámi loučím. Já taky děkuju, že jste mi vyslyšeli. A držím ti. A doufám, že ty rodiny budou už pohromadě, že se nebudou takhle trpět, protože je to fakt strašný utrpení, kdo to nepoznal. Zkuste si představit, že by vám vzali vnouče, že by vám vzali synovce a žijte s tím, že existuje, že mu nemůžete pomoct. Že máte tady človíček, který můžete dát lásku a vám je v tom bráněno. Je to strašný. Takže přátelé, je to o každém z nás. Je to o každém z nás, našem příkladě. A na základě tohohle z toho příběhu, já vás prosím, já vás vyzývám. Nebuďte lhostejní a začněte se zajímat o problémy kolem nás. Protože pokud zůstaneme lhostejnými, tak tyhle problémy jednoho krásného dne můžou dohnat kohokoliv z nás. Takže přátelé, ještě jednou se s vámi loučíme. Mějte se hezky a děkuju. Naschledanou. Naschledanou.